A 2300 metrů dráha, ať jsem to počítal, jak jsem to počítal, tak jsme skončili ve vodě. Já měl teda tu čest jednou výjist úplně prázdnou 380 z Dubaje do Bordeaux. My jsme tam s těma běžícíma motorama nemohli, protože bychom jim rozfoukali celý letiště. Jednou z těch fází testování taky to letadlo hezky rozlámat. Dobrý, to je ještě daleko od toho, když jsem to viděl v té televizi na tom National Geographicu, že se to letadlo zlomí. Piloty tenkrát nenapadlo, že by se tam nedomluvili s těma řídícíma. Stewardka byla v kokpitu a překládala z angličtiny do čínštiny. Jak se u Airbusu říká, je to všechno fully automatic. Vlastně z toho jednomotorového letadla vyrobili kluzák. Při vysazení dvou motorů bychom vyhlásili Mayday a přistali na nejbližším hodném letišti. To je taková poučka tady pro jednu nejmenovanou leteckou společnost. Ve studiu se mnou sedí opět David Hetzl, pilot, kapitán a instruktor letadla Airbus A380. Vítejte opět na palubě, Davide. Tak ještě jednou dobré odpoledne. Jak jsem slíbil, když jsme se loučili minule, tak dnes to bude o Airbusu A380 pouze. A pokud jste neslyšeli nebo neviděli první díl tady s kapitánem Davidem Hetzlem, tak určitě doporučuji doplnit znalosti. Rozhovor najdete přímo na mém YouTube kanálu. Davide, já se zeptám napřímo, jakou pověst si Airbus A380 vybudoval mezi piloty? Piloti ho milují. Já jsem myslel, že se mi zeptáte nejdřív, už jsem se chystal tu odpověď, že je to nechtěný dítě, ale to by bylo asi jako celkový obrázek toho letadla. O tom, že to je nechtěný dítě, pravda, se mluvilo už před krizí, že to není jenom teď díky covidu, ale dá se říct, to nechtěný dítě už to bylo před krizí. Já se obávám, že už jsme to trošku naťukli minule, že A380 celkově je to nechtěný dítě. Tady mám nádherný obrázek její. nicméně, jestli se budeme bavit o těch pilotech, tak tam se nedá říct nic jiného, než každý pilot to letadlo prostě má rád. Je to skvělý aero, já bych řekl, že ho všichni milujou, lítá se s tím fantasticky. Cestující to taky ohodnotí určitě, že jo, každý, co měl tu možnost s 380 letě, tak poznal ten rozdíl, že je to prostě lepší cestování s tím letadlem a za piloty, za nás, jenom bych to zhrnul, prostě skvělý. A kdybych se zeptal třeba, mají na to stejný názor i piloti, když to řeknu třeba jiných letadel, nejenom piloti Airbus A380? to je věčná otázka, věčný souboj, že jo, mezi Boeingem a Airbusem. A já když jsem byl u ČSA, tak když jsem odcházel od ČSA, tak už to byla vlastně společnost, kde byly oba typy, jak Boeing, tak Airbus. A tenkrát už ta hřevnivost mezi tím Airbusem a Boeingem byla, že jo. A zvláštní bylo, že vždycky ten druhý typ věděl víc o tom druhým, nebo na tom druhém typu věděli víc o tom druhém typu, než o tom svým vlastním typu. A tak jsem si říkal, dobrý, tak jako, jo, my Češi máme rádi takovouhle řevnivost, ono to někdy to bylo humorný. U některých, který úplně neměli ten smysl pro ten humor, se to možná jako dostávalo do nějaký osobní roviny, byly bohužel takový případy, které se pak museli řešit v kancelářích, aby si chlapci vyříkali, co tím mysleli tím bonmotem na to letadlo toho jiného typu. A pak jsem přišel k Emirates, tím měli už v té době, nebo vždycky měli historicky, že jo, Boeingy a Airbusy, a jak jsem si říkal, tak tady to určitě nebude, to je jiná společnost. A jak jsem se hluboce mýlil, akorát rozdíl byl v tom, že u ČSA to byla 737 a 320 a u Emirates to byla tenkrát, dejme tomu, 330 a už přicházející 380 a 777 a ta řevnivost tam byla odpovídající velikosti těch letadel, takže mnohem větší. Tak u pilotů to bylo určitě takhle zajímavý, ale pro cestující vlastně 380 přinesla úplně nový standard cestování, co se týče prostoru, co se týče velikosti a co se týče takového nadstandardu, protože řekněme si Emirates, sprcha, je tam bar, to do té doby nic podobného vlastně neexistovalo. Jo, určitě to byly převratné věci, hlavně si vzpomínám vlastně na tu dobu zrození toho produktu, toho palubního produktu pro A380 u Emirates, kdy to bylo vlastně něco velkého, sprchy na palubě. Jo, to do té doby v žádném případě nic takového nebylo.
Přineslo to, kromě toho, jak jste říkal, ty věci pro ty cestující, já k tomu vždycky ještě rád dodávám ta úroveň toho hluku, nebo spíš neúroveň toho hluku v té kabině, protože to opravdu krásně tichý letadlo vevnitř ve srovnání s jinýma letadlama. A taky co se týče stability toho letadla, protože Airbus tam zaimplementoval jakési takové novější prvky řízení nebo do toho systému řízení, jakési takové chytré systémy, jak to letadlo stabilizovat i v případě turbulencí, jak vlastně ten vliv těch turbulencí na to letadlo snížit a tím vlastně vytvořit ten pocit pro toho cestujícího mnohem snesitelnější i v těch silných turbulencích nebo turbulencích, které trvají delší dobu. Že? Ono to, je to buď silný, je to otravný, nebo to trvá už dlouho a je to taky otravný. Že? Takže to se mi hrozně líbilo, že vlastně to bylo cítit na tom letadle, jak opravdu s tím hezky jako bojuje, až bych řekl, pracuje a až bojuje někdy, aby ty turbulence v těch letadlech nebyly tak cítit. Takže to přineslo velké věci a samozřejmě ten prostor, ten byl zásadní. Že? Jumbo do té doby mělo hrb, že? Ale když půjdete na ten hrb nahoře, že? Tak jako když nastoupíte na 737 nebo 320, že? Když půjdete do toho hrbu na tom Jumbo, tak právě na ty 380, tak třeba u toho Emirates tam vlastně se odehrává veškerý to, ten entertainment, veškerá ta show, že? Včetně toho ty sprchy a těch barů, oni jsou tam dva bary teda, že jo. Ten je vepředu pro první třídu jenom, to je jako je ten samoobslužný s tou fontánou. Tam teče voda za letu, to je skvělý. A pak vzadu tam byl ten obslužný, který byl teda pro obě třídy. A doporučuju, skvěle. Já tam několikrát byl teda, jako ne jako pilot samozřejmě, ale jako cestující, když jsem letěl do Dubaje nebo z Dubaje. A je to příjemné místo. Je to jako velká změna v cestování, že jo? Když člověk zná cestování z ekonomické třídy nebo dejme tomu z business třídy, ale sedí a nikam nemůže a najednou se může projít po letadle a je tam jakýsi prostor, kde potká jiný cestující a naváže konverzace a možná i nějaký kontakty do budoucna, jak obchodní, tak jakýkoliv jiný, že jo? Tak je to úplně něco jiného a nového. Pojďme úplně na začátek, protože se píše rok 88, což to jsem se narodil, takže moc si z toho roku nepamatuju, takže ano, přiznávám se, mám to načtené, nemám to v paměti, tady možná budete asistovat trochu víc, ale proč vůbec přišel ten koncept té 380, proč se vlastně vůbec začalo o takovém letadle mluvit? A Airbus právě přišel s tím, že oni věří v koncept létání, který byl založený na hvězdicovém spojení letišť. Mohl byste to ještě tak přiblížit? No, Airbus měl spoustu zajímavých myšlenek, které ne všechny úplně vyšly. A mimo jiné v roce 1988, když si vzpomínám, tak jsem byl v posledním ročníku na Gimplu. Máte trochu náskok. Ten Airbus to právě vymyslel s tím narůstajícím počtu letů cestujících a omezených prostorech na letištích a vlastně vymyslel ten koncept toho, že vezme velký letadlo, do kterého nacpe cestující z dvou menších letadel a ty potom převeze z toho jednoho velkého hubu do toho velkého hubu jiného někde na druhé straně světa a vlastně tak těm velkým letištím ulehčí. Jak dneska vidíme, úplně ne se tato myšlenka jako prosadila. A naopak ta myšlenka, která byla mimo Airbus, že se bude lítat z bodu do bodu, se zdá třeba na tom případu, dneska to samozřejmě není aktuální, ale do čeho se pustil Qantas spojit Austrálii přímo s Londýnem a právě přeskakovat tady tyhle ty velký huby za použití menších letadel a možná více frekvencí. Je to otázka do budoucna, co z toho nakonec zvítězí, ale zdá se, že ty velké kapacitní letadla právě tím hvězdicovým spojováním velkých hubů, kde máte vždycky velký počet lidí, který potřebují cestovat z Paříže do New Yorku nebo do Los Angeles nebo z Londýna do amerických měst nebo z Asie do Ameriky nebo z Asie do Evropy a těch míst je pár, že jo, to není z každého malého města nenaplníte do 380, tak byl vlastně ten pocit a ta potřeba v těchto velkých hubech
pozbírat velké množství lidí a převést je sem. Zase a tady je vysadit a pak převést zase z tohohle bodu lidi zpátky, ale to bylo moje pochopení pro to, proč ta 380 má vzniknout, aby se vlastně ulehčilo těm letištím, ale zdá se, že se to tak úplně nepodařilo. A teď je otázka, jestli to bylo tím konceptem, který Airbus vymyslel na nějaké hvězdicové propojování velkých hubů po světě, jenom těchto hubů, a nebo to byl ten provoz a ekonomika toho letadla, ale já bych se spíš přikláněl bohužel k té první verzi, protože dneska je taková doba a všichni to sledujeme, všichni si rádi něco koupíme, ale když to můžeme dostat někde ve slevě, tak se nám to líbí o to víc samozřejmě, že jo. A provozovat takovýhle letadlo na slevněných letenkách, to asi to úplně nefunguje. Dreamliner, který používá Qantas na spojení Austrálie přímo s Evropou, přímo s Londýnem, když bych byl konkrétní, tak vychází potom líp. Ta 380 tu trať umí odletět také možná líp než ten Dreamliner, ale je to o tom množství těch lidí, kteří v tom okamžiku chtějí cestovat a na ty náklady, které ten cestující za tu letenku musí samozřejmě zaplatit. Já když se podívám na rok 2019, tak já do jisté míry vidím tyhle dva koncepty, že fungují, dá se říct, dohromady, že se částečně překrývají, že vlastně ani jeden nevyhrál, že každý má něco do sebe a že nikdy to nebude jenom o tom, že bude fungovat jenom z bodu do bodu nebo propojení velkých hubů. Takže ano, ta potřeba těch 380 byla, je a bude, ale ne v takovém počtu, v jakém se pravděpodobně očekávalo. Ono, když si vezmete příklad třeba Emirates, tak ty měli vlastně nebo mají, řekněme, že dočasně pozastavený model, že mají jeden velký hub, což je samozřejmě Dubaj, a přes tu Dubaj převáží lidi z jedné strany světa na druhou. Operují pouze velký letadla, což někteří kolegové třeba tady od ČSA, když jsem tam nastoupil, neúplně chápali, jak se může lítat tenkrát třeba jenom s 330 z Dubaje do Maskatu. Dneska už víme, že tam lítá bez problému 777 nebo i 380. Není to o té vzdálenosti. Tady my jsme si mysleli, že velký letadlo lítá daleko a malý letadlo lítá blízko. Proto Aterka lítala do Brna, do Ostravy nebo do Košic a 310 lítala do New Yorku. Že jo? Ale tady prostě oni umějí vzít tu 380 a naplnit jim se tím Maskatem. Ten Maskat možná není až tak jako úplně častý případ, ale když budeme brát Dubaj a Saudskou Arábii, tak tam lítala ta 380 lítala několikrát denně a byla pořád plná. Nicméně oni uměli s těma velkýma, nebo umějí s těma velkýma letadlama obsluhovat ty letiště, kam ostatní aerolinky lítají třeba 737 maximálně. Jo. Tak Emirates tam lítá s 777 nebo s 330, když je ještě měli. No a pak se to takhle přiváže a zase někam rozvážejí. Takže ti si to takhle spojili sami a je vidět, že Emirates ani nemá moc koučerových partnerů. Možná bych je spočítal na prstech jedné ruky po celém světě. Co si pamatuje, tam Fly Dubai aktuálně, byl tam Qantas, nevím, jestli je teď. A byl tam taky Korean ještě, jo. Mm. A třeba ve Spojených státech měli velkou spolupráci, nebo mají velkou spolupráci s JetBlue, což je low cost, ku podivu. A vlastně z těch hubů, kterých má teda Emirates několik v Severní Americe, pak to JetBlue, protože to má ten network po celých státech, vlastně ty lidi sváží a rozváží na tyhle linky. A samozřejmě je to individuální, každá společnost to má nastavený jinak a těžko budeme asi přemýšlet o tom, jako který ten, on řekneme hvězdicové a z bodu do bodu, ale on bude mít každý ještě, tuhle tam přidáme tohle a tady přidáme tohle, takže on to budou jako další takovýhle jako podsystémy, které do systému budou zasahovat, aby ten celý network ty společnosti potom fungoval. Že jo? Asi tak, vrátíme se k tomu roku 88, možná někdy potom ještě později, tedy Airbus zjistil, že nemá vlastně letadlo, kterým by konkuroval Boeingu a hlavně Jumbo. A co vlastně Airbus tehda měl kolem roku 1990? Jestli se dobře vzpomínám, tak Airbus v té době to byla éra těch odcházejících A300 různých verzí, jak byly i u ČSA 310. A pak se vlastně rodila 340, 330, ale to nejsou letadla, které by
tomu Jumbo mohli konkurovat. Myslím, že ten projekt A340-300 v té době byl zacílený na tu konkurenci tomu Jumbo, ale když tohle postavíte jenom na stojánce vedle sebe, tak vidíte, že tam ta váhová převaha toho Jumba je. A co se týče i sedaček, možnosti odvíz karga a tak dále. Takže ta konkurence tam byla jakási, nebo to byla snaha o konkurenci toho Jumba, ale to Jumbo bylo, je a vždycky prostě bude skvělý, že jo. To se povedlo, potvrdilo to. Minule jsme to dopočítali 50 lety provozu. Je to tak. A po celém světě u všech společností, ať to bylo pasažerský nebo kargo, nebo to byly private jety, nebo to byly vládní speciály. Prostě to letadlo se projevilo a prokázalo, že tu službu umí. A ten Airbus tenkrát musel nebo chtěl něco vymyslet, co by tomu Jumbu mohlo konkurovat a přišli s tou 380. Ale... No, Airbus hlavně přišel s tím, že nechce úplně konkurovat, ale že on je chce předčit, že oni chtějí jít dál, než vlastně byl Boeing. V té době byla 747 400, jestli si dobře pamatuju. A Airbusu vlastně nezbývalo asi nic jiného, než vymyslet dvoupatrový koncept letadla. Ale když se zase vrátím ještě zpátky, tak když se vyvíjelo Jumbo, tak už tehdy inženýři přemýšleli, že by dali vlastně dva trupy nad sebe. Tehdy to byla 707, že by, dá se říct, takhle splácli dva dohromady. Takže inženýři od Airbusu nevymysleli nic úplně, co neexistovalo, ale dá se říct, že díky tomu, že to konstruovali v jiný době, tak už se mohli posunout dál, protože na to měli ty materiály, měli na to ty podmínky. Jaký je z pohledu pilota, je nějaká jako výhoda mít dvoupatrový letadlo? Já jsem slyšel jednou takovou myšlenku, ne, že bych se s ní úplně ztotožnil, ale že pilot řídí to letadlo a kouká před sebe, co je za ním, to jaksi není jeho starost. Já se s tím úplně nestotožňuji, ale tak nějak to trošku je, protože když sedíte v té pilotní kabině, ty 380, tak kdybyste to nevěděl, tak nevidíte, že za váma jsou dvě poschodí plný cestující, protože za váma jsou minimálně jedny dveře, někdy i dvoje dveře a tam prostě vidět přes ně samozřejmě není, že? Takže z pohledu pilota, jestli je to jedno poschodí, nebo jsou to dvě poschodí, ono vlastně, když to já budem se bavit o těch poschodích, tak vlastně až při studiu materiální části A380 jsem zjistil, že Airbus, a možná to takhle přemýšleli do budoucna na nějaký to cargo, kdy se bohužel nestalo, tam jsou tři poschodí. Jo? Oni tomu neříkají cargo a hlavní a horní, oni tomu říkají lower, main and upper deck. Jo? Takže tam jsou vlastně tři deky na ty 380. Jako odpovědět pro ty piloty to opravdu nemá jako velký, jako není tam velký rozdíl mezi tím, co za váma letí, jestli je to jenom v uvozovkách to Jumbo nebo ta 380, ale tam spíš bych chtěl navázat na tu vaši myšlenku o tom, že to už i Boeing zkoušel a je to, nebo chtěl o tom přemýšlet, chtěl to vyrobit a Airbus to možná jenom díky tady těmhle technologiím, které postupují šíleně rychle u toho letectví, měl možnost se do toho dostat. Ale nakonec, když se podíváte od toho prvního Jumba, od ty stovky až po tu dnešní Dash 8, tak vidíte, že ta horní paluba se prodlužovala celou dobu. Že jo? Začínala na tom, na té stovce toho Jumba, to bylo opravdu jenom kratičký hrb. Vlastně ta horní paluba, nebo respektive to, že tam byl ten hrb, tak se původně vymýšlelo, aby se to letadlo dalo použít jako nákladní letadlo, aby se dal zvedat čumák a aby se vlastně nesnižovala kapacita díky tomu, že tam vepředu bude kokpit. Takže vystěhovali kokpit na tu horní palubu a vlastně použili celou tu hlavní palubu pro to cargo, ale dneska vidíte, že vlastně u té Dash 8 nebo u té 8 toho Jumba ten hrb už je do půlky letadla. Jo. Takže možná, kdyby do budoucna ještě dál v tom pokračovali, což taky asi můžeme úspěšně začít pochybovat, tak bychom se možná dostali jako k tomu, že budeme mít dva dvoupatráky na leteckých nebech, ale obávám se, že za chvíli nebudeme mít žádný.
Je pravda, že ty první Jamba využívali i ten hrb k tomu, aby tam zavedli takový luxus, dá se říct, na který A380 potom navázala, že tam byly salonky. To bylo asi jako nejznámější, že původně tam nebyl prostor pro cestující, ale byl to takový, jako když to řeknu, extra jo, prostor. No. Myslím, že s tím přišel Penem takhle, že jo, tím měli takovýhle jako... Ti si na tom zakládali, že lítali přes celý svět tenkrát. Byla to trochu jiná doba. Byla to, ano, a mně se líbí, to bylo někde na Facebooku právě ta z téhle doby fotka, kdy tam seděl ten gentleman s tou svojí lady, že jo, on byl v obleku, ona v nějakých krásných šatech a měli před sebou to jídlo a on jí říkal, miláčku, podívej se, jak to tady vypadá dnes. By mě zajímalo, jak to bude v letectví vypadat za 50 let a vedle toho fotka dneska z nějakého low costu. Že? Prázdný stoleček. V lepším případě možná už dneska i ten stoleček je za příplatek. Někde to cestou se zvrtlo ten vývoj. Tam bylo asi nepochopení inženýrů. No ale ta 380 nebyla jediná. Nebyl to jediný koncept, který vlastně přišel s tím, že by letadlo mohlo mít dvě paluby, kromě toho Boeingu. Teď se bavíme o tom, o širokotrupém velkém letadle pro velké množství pasažérů. Byl tady koncept od McDonnell Douglas, byla tady MD-12, což vlastně byl nějaký smýšlený nástupce MD-11, s tím, že přesně taky dvě patra, měli tady přes 430 pasažérů, což dneska není nějaký extra velký číslo. A to se samozřejmě nerealizovalo, ale zároveň tady byl i z východního bloku Suchoj KR-860, tak jenom aby posluchači a diváci měli představu, že vlastně Airbus to neměl tak jednoduchý, protože byl ostřelován nejenom z jedné strany Boeingem, ale i z dalších stran tím, že konkurence taky na něčem pracuje a že to nebude asi tak jednoduchý. A co já vím, tak i Boeing vlastně se snažil takovou nějakou mediální hrou, přesně jak jsme se bavili předtím, těch hvězdicových letišť, vyprovokovat ten Airbus, aby od toho projektu upustil. Ale naštěstí teda neupustil a v roce 1994 představil projekt pod názvem A3XX. Já tady mám pár drobností, které vlastně přišly až s tím vývojem toho letadla a potom s tou konstrukcí, které mohly být jinak. Ale díky vlastně technice, technologiím i tím vývojem se tak nestaly. Jedna z věcí, co mě zarazila, nebo spíš co je pro mě zajímavá, je, že kdyby na to letadlo nebyly vyrobený winglety, což jsou vlastně konce křídel, mohl byste tak jenom popsat, co je winglet, aby to neznělo ode mě tak amatérský konec křídla? Ty winglety, to je to, co jsou, takhle, můžeme to nazvat winglety, oni mají ještě svý jakoby specifický názvy, on to není vždycky úplně winglet, ale řekněme to, co je vidět na tom konci křídla a něco z toho jakoby trčí, je to na různých letadlech, tak je to vlastně aerodynamický prvek toho křídla pro snížení turbulence v úplavu, která vzniká na konci křídla, protože ze základu fyziky letadlo letí proto, protože pod křídlem je tlak vyšší než nad křídlem, tudíž je tam tlakový spád, řekněme, a na konci toho křídla dochází vlastně přechodu nebo přepouštění z té oblasti z vyššího tlaku do oblasti nižšího tlaku, takže jakoby dochází k proudění vzduchu z té strany pod křídlem nad křídlo a při tom dopředném pohybu toho letadla vlastně vzniká tím pádem, vzniká vír na konci toho křídla. Vzniká samozřejmě symetricky na obou koncích křídla, takže si můžeme představit, že za tím koncem toho křídla nebo z konce těch křídel vychází jakýsi vír, což je vlastně energie, která závisí na hmotnosti toho letadla především. A ta 380 to má právě pro jakési zmírnění toho ty turbulence v úplavu, aby nebyla tak nebezpečná těm letadlům, který letí za ní, i když pořád je to jenom velký, těžký letadlo, takže není radno si zahrávat a není radno lítat blízko za 380. Třeba posluchači můžou v Praze vidět často v těchto dnech, nebo často, nebo aspoň několikrát do týdne Boeing 777, tam by jeden řekl, že je to taky velký, těžký letadlo, což je samozřejmě pravda, a winglety tam nejsou, jak je to možný. Má jakési zúžení, šípový tvar, konec toho křídla, ta 777, tak to vlastně je jakýsi prvek, který Boeing implementoval, protože původní
Boeing 777-300 měl v podstatě jakoby ustřihnutý křídla. A tady ta verze toho ER, kterou dneska Emirates provozuje, dostala tady ten prvek toho jakéhosi zúžení konce křídel, který jakýmsi způsobem takhle eliminují nebo snižují vliv toho vzniku ty turbulence v úplavu, což teda můžu zodpovědně říct, že se to úplně nepovedlo, poněvadž několikrát jsem se do toho úplavu i s 380 za 777 dostal a není to nic hezkýho. Je to pořád dost silná energie. A ty winglety, co se vyvinuli vlastně pro 380, tak jenom pro představu, ono to na konci vypadá, že to je relativně malý, ale ono to je vyšší než člověk, ono to má přes 2 metry, jo, když se k tomu člověk stoupne, tak je to vyšší, než to by se nám sem ani podle mě nevešlo. Ale zakončení těch křídel, kdyby nebylo možné těmi winglety, tak to letadlo mělo o 3 metry větší rozpětí křídel, což by byl problém, jestli jsem to dobře pochopil, což by byl problém v té kategorii toho letadla, ve kterém se pohybuje, že by vlastně nebylo možné ho normálně provozovat na tom letišti, všeobecně na tom letišti, na jakýmkoliv. Ono už i tou současnou, nebo tím současným rozpětím toho křídla se to vlastně vymknulo z toho, co se považovalo do té doby za standardní, a to bylo 65 metrů rozpětí, když se nebudeme bavit o rozpětí hlavního podvozku, kam patří velká většina dopravních letadel, a možná jsme to zmínili minule, dnes v té kategorii těchto super heavy, díky rozpětí křídel, jsou 4 ty letadla, samozřejmě 380 je mezi něma, a bylo potřeba to ostříhat, aby se to vešlo do 80 metrů ty křídla, protože to je ten strop, na který vlastně jsou ty letiště dneska postavený, a nic jiného jim nezbylo. Oni to teda udělali nakonec 80 minus 20, a já si to tak jako zlehčuju, že na každé straně to teda je to 79-80, to rozpětí celý toho letadla, 79 metrů 80 cm, že na každé straně to udělali, aby to bylo o 10 cm, možná kdyby tadyhle uřízli nějaký kousek toho křídla, někde větší, menší, aby se to pořád vešlo do 80. To samozřejmě zlehčuju, ale je to teda bez 20 cm, 80 metrů rozpětí, a ty winglety, ano, kromě teda ty turbulence v úplavu, což je velký problém u tohohle letadla, protože je hodně těžký, tak mají i to vlastně toho provedení. Takže ten winglet vlastně pracuje, tak jak jsem říkal, na tom 777, tam vlastně protáhli to křídlo, tam si to mohli dovolit, protože se vešli těch 65 metrů u toho, protože tam začínali z 60,3, dostali se na 64,9, pokud si tak dobře pamatuju. Rozpětí... Já asi nebudu tady v tom oponovat. Rozpětí 777 Classic a ER, tady už to dál prostě nešlo. Jak když se podívám na řešení wingletu, tak nedávno vyjela 777, X-ková verze, ono to pak bude verze 8 a 9, tak ty přišly úplně s novým řešením toho křídla a toho wingletu, dá se říct. Přišli s tím, že se mechanicky sklápí. Jaký to může mít výhody oproti těm stávajícím? Já úplně nevím, jaký to má výhody. Já bych se jako troufnul komentovat na to, proč to vlastně vzniklo. A samozřejmě otázka je hned první, kdo je největším, nebo kdo měl být největším odběratelem těchto letadel. Že jo? A největším odběratelem těchto letadel mělo být Emirates, a snad pořád ještě je a bude. A proto pro 380 se v Dubaji postavil speciální terminál. A postavil se nový speciální terminál, nebo řekněme nový terminál, aby se ty letadla tam vedle sebe vešly. Protože na tom stávajícím terminále byl omezený počet stojánek, na který se mohly postavit letadla velikosti nebo 380 vůbec vedle sebe. Takže se postavil nový terminál. Tady ta nová verze 777X se, ne bohužel, ale prostě dostala do toho rozpětí víc než těch 65 metrů díky své velikosti. A teď vznikl ten problém, když je ale koupíme, tak kam je postavíme? My už prostě nemáme místo na to v té Dubaji postavit další terminál. Nespomenu si, kolik přesně jich bylo objednaných, ale řekněme 100 letadel určitě jich bylo objednaných, myslím, že 120 takový nějaký číslo. Když tak doplníme v titulku potom aktuální čísla, ono samozřejmě ty objednávky se mění, neustále mění, ano, takže to, co bylo na začátku, vlastně už neplatí. Už neplatí. Takže vlastně byl ten předpoklad parkovat ty letadla na tom stávajícím terminále, který tam je, který ale je postavený na rozpětí těch letadel, které byly stavěny v minulosti.
tudíž se postavil skládací křídlo, aby ty letadla tam mohly vedle sebe stát zaparkovaný. Takže hlavní důvod je, dá se říct, ten pohyb po tom letišti, pohyb aby byl letiště, možný v rámci té kategorie, do které spadala ta předchozí 777. A především parkování velké množství letadel vedle sebe. Asi tak. No aktuálně ta 777 je v testovací fázi a uvidíme, jak to dopadne a kdy se dostane do provozu. Samozřejmě aktuální situace úplně nepomáhá a neustále se tyto termíny oddalují. Ale už létá, což je super zpráva. Tak jim budeme držet palce a budeme se těšit, že je tady uvidíme třeba někdy. Ono to asi není o tom, jestli, ale ono to jenom kdy. My si teďka budeme, dá se říct, povídat o stejné fázi, ve které je teďko ta 777. Ale budeme se bavit z pohledu té 380, protože inženýři, když teda se dokopali k tomu, že to bude mít dvě patra, když budou vědět, jak to postavit, přeci jenom říkali jsme tady ty křídla, že by musely být větší a samozřejmě, když je to větší, tak to je těžší a takhle je to do nekonečna. Takže se udělalo nějaký finální řešení, který bylo možné uskutečnit. No a pak přichází fáze testování toho letadla. Co je potřeba na letadle otestovat, než vlastně se vůbec může vyrábět? Jedním z těch testovacích částí nebo jednou z těch fází testování, tak je to letadlo hezky rozlámat, že? Což mě hrozně fascinovalo vždycky. Když jsem to viděl, tak od té doby jsem byl vždycky jako velice klidný, když jsem letěl v tom letadle a byla turbulence, tak jsem se díval na ty konci křídla a říkám si, to je dobrý, to je ještě daleko od toho, když jsem to viděl v té televizi na tom National Geographicu, že se to letadlo zlomí. A neviděl jsem lámací zkoušky na 380, nicméně jsem viděl nádherný video taky nebo film na National Geographic o tom, jak se to křídlo staví a věřil jsem mu teda, že se nerozláme. Že? Takže to jsou jedna z těch věcí samozřejmě, ale to není testovací, to je taková spíš ta statická věc, která se provádí v laboratořích. Je pravda, že nejenom celek se testuje, ale testují se jednotlivé součástky. Přesně tak, jako se testují motory, se testují lopatky v motorech, tak se to potom dává takhle dohromady. Jakmile to projde tím krok za krokem, tak se to potom smontuje a pak se to testuje jako celek. Mě by ale zajímalo potom to letadlo jako celek, jak se docílí toho, že se prověří, že je bezpečný. Z těch letových částí toho testování tam je spousta takových jako veselých fází a věřím, že ty zalítávací piloti si to musí náramně užívat. Někdy teda si říkám, že je to docela adrenalin, skoro možná jako jezdit někde nějaký rally, aniž by člověk věděl, kam jede, protože neví, že? Protože je to první letadlo, je to prototyp. Takže z těch letových částí, když už teda to letadlo je postavený a umí se třeba hýbat, tak jsou krásné věci, které se dělají třeba v případě přerušení toho letadla při vzletu, kdy se testují třeba brzdy, kdy vlastně se přeruší vzlet při dané rychlosti a úkolem je zjistit, zda ty navržené brzdy to letadlo na ty dráze zastaví, takže je vidět, jak ty brzdy se krásně umějí změnit z nějaké, jsou teda karbonové brzdy, ale stejně to umí začít skoro týct na tom, když oni to zkoušejí. Zkoušejí vzlety a přistání, nebo vzlety na kontaminované dráze, kde je jakási vrstva pokrytí vodou, jestli to letadlo je ředitelné v této fázi. Testují se provoz toho letadla v horkých podmínkách, což se v té Dubaji docela hodí. Testují se to letadlo, zda je schopný operovat ve studených podmínkách. Lítají někde na Sibiř, minus 70, nechají to tam stát přes noc, aby to krásně vymrzlo. A pak se od toho letadla očekává, že se to letadlo ráno zase oživí, nastartuje a odletí. Lítají se zkoušky na boční vítr, což musí být určitě zajímavá disciplína pro ty letce. Hodně se to lítá na Islandu. Že tam krásně fouká vždycky z boku na tu dráhu nebo na ty dvě dráhy, které tam mají. Z toho potom nám vycházejí pro piloty vlastně ty výkony toho letadla, které byly jakýmsi způsobem spočítané, ale byly potom taky demonstrované právě v tom reálném životě, že opravdu to letadlo se umí při nějaké rychlosti umí vzlítnout. To mě napadá, ta rychlost a vzlet, že se taky zkouší
Tak, to bych přiblížil. Já to pravděpodobně divákům to ukážu, ale aby i posluchači věděli, tak se testuje, dá se říct, vzlet při minimální rychlosti. Během této zkoušky se i vlastně ocas toho letadla začne dotýkat runwaye. Oni tam mají teda na testování ještě nějaký meziprvek, aby vlastně neodřeli přímo ten zadek, ale začnou o to letadla létat jiskry a zkouší se, jestli to, co je vlastně spočítaný od inženýrů, jestli opravdu to letadlo zvládne. To se samozřejmě taky testuje, teď mě u toho taky ještě napadá, což bylo ve vývoji, kdy vlastně to letadlo, když ho taky takhle postavili a začali zkoušet třeba, tak jedna z těch testovacích věcí je taky vysazení motoru a možnost pokračování ve vzletu po rychlosti V1, což je vlastně rychlost, která je jaksi stanovená, do které ten pilot se musí rozhodnout zastavit letadlo na zemi, pokud vznikne nějaká závada, a už se budeme bavit o tom motoru, anebo se to, pokud dojde k té závadě toho motoru po té rychlosti V1, tak piloti musí pokračovat ve vzletu, protože po té rychlosti V1 už je ta energie toho letadla tak velká a dráha tak krátká, že to letadlo už by nemuselo na ty dráze zastavit. A vlastně, když to letadlo postavili, předpokládám, že proto použili nejmodernější techniku, aby všechno vypočítali, jak bude fungovat, a najednou zjistili, že ta ředitelnost toho letadla není úplně taková, jaká by měla. Takže až v rámci vlastně toho zalítávání to letadla se tam potom předělávalo ty systémy řízení a spolupráce třeba těch spoilerů na křídlech, to jsou takové ty plošky, které cestující vidí, když sedí u okýnka a letadlo se začne přibližovat k letišti, tak se tam různě odklápí a se zaklápějí. Takže jeden z těch spoilerů na každém tom křídle potom při vysazení toho motoru se automaticky vlastně vychyluje směrem nahoru a pomáhá jakoby k podélné ředitelnosti toho letadla. Takže i když se to letadlo navrhne, vypočítá, tak potom stejně při těch reálných zkouškách, které probíhají někdy až takhle právě na tu hranici toho, že od toho lítá jiskry a že se opravdu lítá v šílených podmínkách a startuje se z dráhy, kde je spousta vody a tak dále, aby se vlastně prokázalo, že to, co se spočítalo, že to letadlo opravdu dokáže, a je to vlastně pro tu certifikaci toho letadla, aby ten dozorující státní letecký úřad potom mohl tam dát to razítko, řekl, jo, je to bezpečný, můžete jít lítat. Nicméně, když to srovnám, když se vzpomenu na svý kolegy, kteří lítali ruský stroje, tak ty třeba, když už byly v provozu 20-30 let, tak ti pánové tenkrát si to jako mladý letec vzpomínám, říkají, je to skvělý letadlo, jo, dobrý, ale oni na tom těch 20 let nic nezměnili. Kdežto tyhle dnešní stroje, ať je to Airbus, nebo Boeing, nebo další letadla, tak vám neustále chodí updaty softwaru do toho i třeba nějakých hardwaru, že už se budeme bavit o podvozcích, o křídlech, o motorech. Takže ti výrobci na tom neustále pracují a neustále vlastně ty letadla zdokonalují a vlastně na základě dat, který získávají dneska online samozřejmě, to letadlo, jakmile nahodí motory, tak všichni všechno o něm vědí a oni vlastně tyhle data zpracovávají a pak ty letadla neustále vylepšují, což je skvělá věc, nicméně piloti to nemají někdy rádi, když těch změn je moc a často, tak je neustále prostě vlastně studovat a ty znalosti o tom letadle updateovat. Pamatujete nějakou změnu v rámci toho, co jste teďko říkal, která byla tak jako zásadní, která vás donutila se naučit něco úplně třeba novýho? Ono, teď úplně takhle bych si to možná z rukávu nevytáhl, já si možná za chvíli vzpomnu, tak bych se k tomu vrátil, ale opravdu byly to věci, které se děly na bázi, pokud se neplatu, čtvrtletně u 380, kdy čtvrtletně vycházely prostě updaty, bulletiny od Airbusu. Mohlo by těch změn bylo někdy víc, někde míň. Nejednalo se až tak pro nás jako uživatelsky, že tam změnili někde něco na motoru. On ten motor se nahazoval stejně, on ten motor fungoval stejně, on ten motor se vypínal stejně. Jenom třeba se tam změnila dodávka paliva nebo něco takového. Ale byly systémy, které třeba, možná se o tom budeme bavit, typický systém pro Airbus 380 BTV.
to procházelo jakýmsi velkým vývojem a tam se měnily zásadní věci, protože tam byly vstupy do toho, které ne vždy pravidelně nebo ne pravidelně fungovaly a včetně mě to BTV přivedlo jako do takových jako chvíle, kdy člověk opravdu musel hodně zapřemýšlet, co to letadlo vlastně chce říct. Takže tam třeba možná bych si vzpomněl, že tam došlo jako k zásadnímu změnu softwaru u toho BTV. Pracovalo se na tom poměrně dlouhou dobu. Měli jsme k tomu jakýsi postup, že jsme každý let, na kterým to BTV nefungovalo, jak mělo, měli zaznamenat, co se přesně stalo, i v které oblasti světa jsme letěli, což bylo hlavně rozhodující, protože to je systém, který používá informace od GPS. Klidně zkuste trošku přiblížit ten systém BTV. Takže systém BTV je break to vacate. Když to budeme překládat do češtiny, tak je to vlastně brzdící systém pro automatické zpomalení toho letadla a uvolnění na předem stanovené pojížděcí dráze. Vidíte, jak je to krásný rozdíl mezi angličtinou a češtinou. Doslovný překlad. Takže je to fantastický systém. Ona všechny dopravní letadla, abych to třeba uvedl trošku více široka, používají automatické brzdění. Řeklo by se automatické brzdění, co ty piloti tam nakonec ještě dělají, už skoro nic, jenom ovládají to automatické brzdění. Ne, jde o to, aby ty letadla brzdily na ty dráze symetricky, protože je to velká hmota, je to velká rychlost, tudíž velká energie, a aby ty letadla bezpečně přistávaly i pojížděly na dráze. Nicméně do té doby, než někdo přišel s tím systémem BTV, vlastně ty systémy fungovaly tak, že v okamžiku, jakmile letadlo se dotklo kolama země, tak to letadlo na základě předem nastavené intenzity brzdění začalo brzdit. A prostě někde na té dráze zastavilo. A ten pilot nemohl říct, jestli to bude u téhle pojížděčky nebo u téhle pojížděčky. Prostě viděl, jak to letadlo deceleruje a podle toho to tam třeba nějak modifikoval to brzdění. On modifikoval ho tím, že ho vlastně odepnul a třeba to dobrzdil manuálně, aby z ty dráhy vyjel dřív nebo později. Ten systém BTV pracuje vlastně na základě GPS mapy a GPS signálu. Takže ten pilot mu řekne, hele, podívej, můj milý BTV, já chci tady po přistání na dráhu 30 levou v Dubaji opustit po Alfa 8, tak si to nastavím do toho systému. Označím tomu letadlu, kde na ty pojížděčce, nebo kterou tu pojížděčku z ty dráhy chci použít při tom uvolňování a prostě pak zaarmuju ten systém toho BTV. No a to letadlo je tak chytrý, že když přistane, tak nezačne okamžitě brzdit, ale počítá si to zpětně od toho okamžiku, kde já chci tu dráhu uvolnit, a ví, že tam 65 metrů před tou pojížděčkou chci mít rychlost 10 uzlů, což je zhruba nějakých 16-18 km za hodinu, tam se mi ten systém vypne, já si to převezmu a z ty dráhy odjedu. Ta hrozná výhoda toho je, že vlastně ten pilot nemusí řešit to, kde tu rychlost dosáhne, a ten systém to udělá za nás. A taky druhou věc, jde tam, a můžeme to pojmout hodně ze široka, dochází vlastně i k šetření nebo k ochraně životního prostředí, protože ten systém nebrzdí okamžitě to letadlo, nechá ho brzdit třením kolvo, dráhu, pomocí reverzu, pomocí odporu toho letadla, a vlastně ten systém začne brzdit v tom okamžiku, až potřebuje, aby to letadlo už zpomalovalo a nemá dostatečné brzdění do toho okamžiku. Takže dochází k podstatě nižšímu opotřebení brzd, což u těch letadel, kde tam je 20 brzděných kol, je to docela je to docela znát. Takže to přináší, jednak to přináší komfort, jednak to přináší snížení tady opotřebení těch brzd, a můžeme to teda si říct o tom, že jak si chráníme životní prostředí, a hlavně to přináší zvýšení využitelnosti těch vzletových a přistávacích dráh. To jsem právě chtěl zmínit, že přesně to slyším pod tím, že to letadlo vlastně rychleji vyklidí dráhu, tudíž se zvýší vlastně kapacita, kolik těch letadel může na té dráze přistát. Řidiči to mají velice rádi, protože je to vlastně pro ně i ta pomoc v tom, že my jim můžeme dopředu říct, kde tu dráhu uvolníme. Přesně, nebo oni nám, pokud mají požadavek, kde tu dráhu máme uvolnit, tak my to můžeme přeprogramovat a vlastně tu dráhu uvolnit podle jejich potřeby.
A opravdu tenhle systém vlastně zkrátí pohyb toho letadla na ty dráze na možný minimum, což je velká výhoda oproti tomu předešlému systému nebo tomu stávajícímu systému u těch jiných letadel, kdy to letadlo sice brzdí taky automaticky, ale okamžitě okamžiku dotyku s tou dráhou a nedá se říct, nebo nedá se předem naprogramovat, kde to letadlo má zastavit. Ono prostě zastaví, až zastaví. Když to dá 380, zastaví tam, kde potřebujete zastavit. A to, že to je dobrý systém, funkční a asi i pro ty letiště dobré je, že vlastně Boeing přišel s něčím podobným. Nevím, jestli tomu říká BTV, o to nejde, nicméně přišel s tím, že se prokázalo teda, že tato myšlenka byla správnou cestou. A jak často a na jakých letištích se tenhle systém vyplatí využívat? Nebo se využívá pokaždé? V podstatě my jsme ho využívali pokaždé, kdy jsme mohli. Je to teda systém, s kterým pokud je nefunkční z nějakého důvodu, tak to letadlo může operovat, ale pokud bych to řekl v procentech, tak minimálně 95% přistání a zastavení na dráze s 380 jsem teda používal BTV, protože to z těch důvodů, které jsem předtím říkal, to mělo význam to používat a nedalo se to používat, pokud ten systém neměl třeba ty data, který potřeboval, což byl ten problém těch výpadků GPS, který se dějou po světě z různých důvodů a pak ten systém nemá ty data, který potřebuje a není schopný fungovat. Ale 95% těch přistání bylo z BTV. Když jsme u těch systémů, které pomáhají pilotům vlastně v řízení letadla, jaké další přišly s 380? Jaké bylo možno využívat v kokpitu pro piloty, co dřív nebylo? Já si nemyslím, že bylo úplně něco zásadně nového. Zásadně nový bylo BTV. To bylo pro mě, pro všechny, co jsme na tom letadle začali lítat, to, co jsme do té doby nikdo z nás nevěděli, takže to bylo v každém případě nový. A jestli se budu bavit o zásadních věcech, tak tohle je zásadní věci. A pak ty věci, které ta 380 přinesla, bylo třeba mnohem jednodušší a lepší práce s tím flight management systémem, s tím ovládání těch počítačů, které jsou na palubě, kdy se vlastně přešlo od jakéhosi do té doby konceptu, který byl na všech letadlech Airbusu. Tudíž by se dalo říct, že byl osvědčený a funkční od toho nejmenšího, nejkratšího 318 přes 19, 20, 21, 30, 40. Tak Airbus řekl a dost, tohle už je starý a vymyslel vlastně nový systém ovládání toho flight management systému a autopilota k tomu. Takže to nebyla, řekněme, zásadní změna, ale byla to velká změna, kterou Airbus přinesl a dál v ní vlastně teďka pokračuje na A350, kdy vlastně ten kokpit je téměř totožný s tou 380 a ještě malinko lepší, kde zase použili nějaké věci, které se naučili, že na ty 380 by mohli udělat jinak. A ono nakonec ta 380 ten kokpit mohla mít taky kdysi, nebo když se vyvíjela ještě o kus dál, ale vlastně v té době byl požadavek od těch provozovatelů, kteří provozovali 340, aby tam byla jakási podobnost mezi těma kokpitama A340 a A380, protože jejich myšlenka byla, že to budou provozovat pro piloty jakoby jeden typ, a aby ty piloti teda nepřesedali do kokpitu, což je i požadavek toho předpisu, pokud chcete provozovat třeba 330, 340, jsme provozovali u Emirates jako multi-fleet flying, že to byl jako vlastně pro nás jenom rozdílový výcvik, tak to stejný byl úmysl 340, 380. Je nutný podotknout, že tomu nakonec nikdy nedošlo, nikdo to takhle nikdy neprovozoval, takže to byla jakási škoda nebo újma ty 380, že vlastně už od začátku mohla v tom kokpitu jít kousek dál a potom možná bychom se tam dočkali nějakých zásadních změn nebo zásadních novinek, který možná díky ty snaze o to přizpůsobení se nebo napodobení ty 340 nenastaly. Zase musíme tady připomenout, že se bavíme o letadle, které poprvé vzlétlo v roce 2005, což už je 15 let. Takže to taky není úplně nejmladší letadlo a je potřeba taky vědět a připomenout si případně, jaké technologie tehda existovaly. A když to vezmu trochu ještě jinak, vezmu to trošku futuristicky, když jsme u těch kokpitů. Nedávno vyletěla do vesmíru první komerční loď s posádkou, která se jmenuje Crew Dragon. A když vidíme
tomu se nedá říkat kokpit, ale dá se říct, když vidíme ten vnitřek, ovládací panely a všechno, jak se to posunulo. V Crew Dragon jsou to vlastně tři velké dotykové obrazovky plus pár, dejme tomu, nějakých tlačítek, které jsou opravdu pro tu největší nouzi, když se musí manuálně něco udělat. Je vůbec možnost tak tímhle stylem podobným být v letectví? Když vidíme ty kokpity dneska, řekněme tomu u 350, což je relativně nový letadlo, i u té 777, tak od tohohle konceptu to má ještě daleko. Je tohle to vůbec nějaká cesta možná? Já bych možná začal více široká teď. Na základě své vlastní zkušenosti. A je to taková jako příjemný jako pocit z toho vlastně, kam ty technologie, nejenom u těchhle Space Shuttle a 350 a 80, a věřím tomu, že i nová 777. Teď mě asi Boeingáři vůbec nebudou mít rádi. Boeingáři vypnou na pár vteřin. Že ten Boeing konečně odpustí si ty, jak jsme tomu říkali, úplně si nespomenu, ale když se podíváte na ten overhead panel, tak je to tam takový ten samej čudlik, jak někde z nějakého Antonova. Takový ty switche, já nevím. Ty switche, no já úplně přesně, takový ten ježek, jo, to tam prostě trčí, člověk se bojí, že se do toho bouchne hlavou, bude mít bouly, jo. Doufám, že i ten Boeing konečně těm Boeingářům dopřeje ten luxus toho kokpitu a dá jim tam nějaký takový ty switche, který se zamáčknou a už tam nikoho nestrašej. Já když jsem bych tady teďka navázal na ty technologie, kam vlastně se můžou dostat, takže teď bych nechal malinko ty velký letadla. A já když jsem začínal lítat na těch malých letadlech, ať to byly Zlíny nebo Cessny, tak ty byly vyrobený v 60. v 70. letech. Že jo? A teď díky té koronavirové situaci jsem měl šanci se dostat zpátky na pár hodin do těchto kokpitů, těchto starých Zlínů a starých Cessen, které pořád vypadají jako před těma 30-40 lety, kdy byly postaveny, vymyšleny, vykonstruovaný. Ale najednou jsem měl možnost si sednout do letadla, které se jmenuje Cirrus. Možná ne, každý ho úplně zná, nicméně je to skvělý americký letadlo v té kategorii, jako je Cessna, Piper, jednomotorový dolnoplošník a dokonce má v České republice zastoupení v Příbramě na letišti. A najednou tam sedíte v tom kokpitu, v ty 380 tam přesednete a říkáte si, to není možný. Teď ten kokpit je lepší než ty 380. Ty věci, které tohle malý letadýlko umí, nechci mu říkat malý letadýlko, ale srovnání s 380, jinak je to samozřejmě ve své kategorii, je to špička. A najednou tam sedíte s těma zkušenostmi z těchto velkých dopravních letadel a říkáte si, no a tohle 380 neumí, tohle 380 neumí, tohle 380 neumí. Jak je možný, že letadlo tyhle kategorie takovýhle věci umí? Včetně toho, že to má padáku, když mu vysadí motor, zatáhnete to letadlo, přistane na padáku, nebo včetně toho, co bylo posledních několik málo dní schváleno americkým leteckým úřadem, který má třeba problém neustále schválit toho Maxe, tak na tomhle Cirrusovi schválil jedno tlačítko, když ten pilot už dál nemůže pokračovat z nějakého důvodu, cestující zmáčkne tlačítko a to letadlo přistane samo na jakýmkoliv letišti. Umí to úplně samo, umí nejenom, že to letadlo jako přistane tak nějak, ale to letadlo si samo otevře podvozek, to letadlo si samo otevře klapky, to letadlo si samo naprogramuje ten FMS systém, vyšle signál služkám řidiče letového provozu, potom vám přistane, zastaví na dráze, vy si otevřete dveře a vystoupíte z toho letadla. A to je pro mě něco takového, kdy letadlo této kategorie postavené v té době, kdy já jsem začal lítat, tam nebylo skoro vůbec nic. To bylo prostě, tam byl motor a křídla a nějaký knipl. A dneska se vlastně dostáváte v automatizaci a řekl bych v tom komfortu toho letu pro ty lidi, kteří mají možnost s těma letadlama lítat tak daleko, že bych si to já osobně před 10 lety vůbec nedokázal představit. Protože jsem na těchto malých letadlech lítal, o Cirrusu jsem nic neslyšel, slyšel jsem o něm teď a říkám si, to je úplně skvělý, takže si dovedu představit potom, že někdo investuje velký peníze do vývoje a možnosti letět s tím modulem do vesmíru,
že vlastně ty technologie jdou úplně někam jinam, než my jsme z těch dopravních letadel zvyklí, protože v těch dopravních letadlech to jsou piloti, kteří mají zkušenosti, výcvik, přeskušování, jsou to odborníci, takže se pro ně postaví cosi, s čím oni jsou schopní bezpečně a komfortně to letadlo ovládat. A pak vidíte tady takovýhle špičky, že se dají prostě vystřelit do těch výšek až toho vesmíru s technologiemi, které v tom letectví před pár lety vůbec nebyly možné. To mě přivádí zpátky k té 380, protože se z ní stalo nechtěné letadlo. Je vůbec nějaká varianta, že by se třeba takové letadlo dalo modernizovat, aby bylo chtěný? Protože měly vzniknout ještě dvě verze. Bylo ta verze, byla jedna plus, 380 plus, a jedna byla NEO, myslím, taky verze. Je něco, co by tomu letadlu vůbec mohlo pomoct? Tu NEO verzi mám dokonce někde v telefonu, dobech našel. A to byl vlastně tlak ze strany Emirates na Airbus, aby něco vyrobil s tou ekonomikou toho letadla. Vlastně to NEO se od toho prvního, nebo na první pohled od klasické verze vyznačuje, když budeme používat ten termín winglet, úplně jiným tvarem toho wingletu, aby zvýšil efektivitu toho provozu toho letadla, snížil náklady především na spotřebu. Já jsem skeptický tady v tom dalším vývoji ty 380ky. Možná jsme to už naťukli i tu cargo verzi, která vlastně se plánovala i zahájit ve stejné době, jako byla ta verze pasažerská, nicméně oddalováním toho programu, vlastně, nebo oddalováním dokončení toho programu do té fáze, že by to letadlo mohlo začít lítat ty dvě velké americké společnosti, že jo, UPS a FedEx od toho karga odstoupili, takže k tomu kargu nikdy nedošlo, což je jedna věc. A to NEO vypadalo nadějně před pár lety. Jo, já jsem v té době, myslím, byl ještě pořád do Emirates, kdy vlastně tato otázka vznikla, že je tam ten požadavek na to, aby se s tím letadlem něco vyrobilo, protože to letadlo mělo větší spotřebu, než se od něj očekávalo, a což vlastně z něj, z toho nechtěného dítě, jsme se dostali asi tam, kam jsme, že jsme to letadlo úplně skoro dneska už zastavili. A jak jsme se bavili o tom, že i tak malý letadlo, zase ve srovnání jenom s někým, jako 380, může mít tak skvělý technologie v sobě, nebo ten Space Shuttle, tak je to jenom o tom zadání. Všechny tyhle ty letadla, to automatické přistání, umějí 30, 40, 50 let. To vlastně vzniklo z důvodu možnosti přistávat za snížených meteorologických podmínek při snížené dohlednosti, především v mlze. Takže to ty letadla umějí, ty piloti potom jsou tam jakési fázi operátorů těch systémů a vlastně monitorující tu správnost, ty prováděné operace toho letadla, aby to letadlo přistálo především na ty správné dráze. Airbus, když se budeme teda bavit o ty automatizaci, měl na 350 nebo na 380, k tomu vlastně jsem, jak jsem říkal, že si možná něco vzpomenu, že se k tomu dostaneme. Není to zásadní, ale je to hrozně příjemný nový prvek, je to takzvaný automatický TCAS, jestli jsme to vysvětlili, TCAS nebo ECAS, je to prostě systém, který varuje před možností zblížení či srážkou s jiným letadlem, a pokud k tomu došlo, tak letadlo nebo ten systém vyšle pilotům jakýsi signál, že se blíží k srážce, a vyšle taky jakýsi povel, co by ten pilot měl udělat. A u těch letadel před 380 to byla ruční práce. Takže se vypnul autopilot a vypnuli se flight directory, pro ty, kteří ví, co jsou flight directory, a vlastně ten manévr se provedl manuálně, a až došlo na základě těch pokynů, těch letadel, musím říct letadel, protože šlo o dvě letadla, které se sobě vyhýbaly, a vlastně ty odpovídače těch letadel se mezi sebou domluvili, kterým směrem každé letadlo pošlou, aby se nesrazili. A až se ti piloti ty potenciální srážce vyhnuli,
tak připojili zpátky autopilot a dál se pokračoval. 380 byla první, která přišla s tím, že tenhle manévr proběhl automaticky, takže to byla vlastně funkce autopilota, takže ty piloti opravdu jenom monitorovali, že ten systém pracuje tak, jako pracovat má. Kdyby samozřejmě nepracoval, zase vypnou autopilot, vypnou flight directory a budou pokračovat manuálně. 350 přinesla další automatický manévr a to je nouzové klesání, třeba v případě ztráty přetlaku v tom letadle. Kdy je to, řekněme, časově náročný manévr, protože se musí provést rychle a musí se provést precizně. A co si budeme povídat, ty stroje to za nás umějí udělat dobře, oni nedělají chyby, že jo? Piloti ty chyby dělají, takže tohle je to, co vlastně 350 má navíc další automatickou funkci. Je někde krásný video taky na YouTube, je to teda ta verze 350/1000, je tam tlačítko Emergency Descent a to letadlo to všechno krásně udělá za ty piloty. Co vím, 380 měla mít i automatický manévr pro vyhnutí ze srážky ze zemí nebo s překážkou, ale byly tam nějaké certifikační problémy u toho, takže do dneška to zůstalo a myslím, že i na ty 350 je to do dneška manuální manévr, takže je to na těch pilotech, aby se případné srážce se zemí nebo nějakou překážkou vyhly. To letadlo to samo ještě neumí. Takže ta automatizace tady byla, teď je tady ten nový prvek, který je vyzkoušený a nemyslím si, že to bude mít dlouho trvání, než se to do nějakých letadel začne zavádět a bude to další krok. Piloti se ale určitě teda můžou těšit, že někdo smutnit, že jim počítače budou víc a víc pomáhat. Já totiž nerad asi říkám, že jim berou práci, protože tak to není. Ale je to o tom, že většinou je to o tom, aby se pomohlo a aby ten pilot se mohl soustředit na to nejdůležitější. Jestli to tak jako... Určitě to tak je. Vlastně ty automatické systémy odebírají, řekněme tomu tu technickou manuální část letění toho letadla. Já to možná připodobním, protože jsem si tady napsal i poznámku. Pro představu letadlo podobné velikosti Antonov 124 i v dnešní době, i přesto, že ten Antonov je modernizovaný, tak musí řídit 6 lidí. Z toho je to kapitán, je to FO, je tam potom radista, je tam technik, je tam druhý technik a je tam navigátor. A to letadlo bez těch 6 lidí prostě nepoletí. A díky vlastně technologiím se podařilo ubrat práci a zjednodušit pro ty piloty, aby tam mohli zůstat vlastně ve dvou a všechno zvládnout jako těch 6 předchozích. No, nechci to zlehčovat, samozřejmě za všem stojí peníze. A jak asi všichni víme, co se v letectví pohybujeme, tak to byl jakýsi trend kdysi dávno. I to Jumbo mělo toho borťáka aspoň, tak tam byli ve třech, že byl tam ten kapitán, first officer a borťák. Samozřejmě ty sovětský stroje, pro ně ta 5-6členná posádka byla standard. Ty západní stroje naštěstí vlastně tohle to přeskočili, kromě teda díky tomu, že Airbus se dostal do té fáze vývoje letadel někde v těch 70. letech, kdy už to směřovalo všechno těm dvoučlenným kokpitům, ale i ten Boeing měl třeba to Jumbo 727 byla ještě i s borťákem, potom 737 už ne. DC-10 jo. Byli, ale tam oni nebyli dál než ve třech, nebo nešli dál. Přesně tak, bylo to maximálně počet tři. Jo. Ty Sověti, Rusové, že jo, ti šli až do těch 6. A dneska ty dnešní moderní stroje, včetně teda musíme přiznat těch ruských, jsou už jenom ten kapitán a first officer. A vlastně, jak jsme se tady bavili o tom vývoji těch technologií, že já, když jsem dělal pilotní výcvik, tak v tom letadle nebylo automatického vůbec nic. Dneska v tom Cirrusu je i autopilot, který je lepší než na ty 380 možná. Takže ten vývoj je strašně rychlý a prostě jde od ničeho k velkým věcem. A vlastně ty systémy, ta ergonomie toho kokpitu a tak dále, to všechno dovolilo přejít z těch 6 lidí v tom kokpitu ke 2. A při stejné zachování bezpečnosti nebo možná někdy i vyšší, protože ty dnešní technologie to dovolují a vlastně tady ta automatizace, o které jsme se před chvíli bavili, ať je to ten TCAS, ať je to ten Emergency Descent, ať je to ten Autoland nebo automatický take-off, že jo?
ty berou to zatížení z té dvoučlenné posádky a dávají jim větší prostor pro ty důležité věci, které oni potřebují, nějaký rozhodovací proces, monitorování toho letu a tak dále. Když jsme u toho, že berou váhu, tak já tu váhu použiju teďko opravdu jako váhu, protože ještě při vlastně vývoji nebo realizaci toho letadla se musel použít vůbec nový kompozitní materiál, který je označený glare a je to kompozit hliníku a skelných vláken a díky tomu se váha při té konstrukci snížila o 30%. Přesto všechno, jaká je váha Airbusu 380? Ono je několik verzí, ono to závisí, jak se to ty výrobci objednali, ale můžeme se bavit 575 tun maximální vzletová hmotnost toho letadla. Těch údajů o váze mívá letadlo více a často se liší. Když třeba vezmu maximální vzletovou a maximální přistávací, tak se radikálně liší. Proč to tak je? No, ta maximální, tak ono těch hmotností je několik. Jo? Jsou možná čtyři, které nás budou zajímat a je to maximální pojížděcí hmotnost, maximální vzletová hmotnost, maximální přistávací hmotnost a pak je maximální hmotnost prázdného letadla, takzvaně to je bez paliva. Jo. Jsem viděl někde maximální hmotnost na rampě, něco takového. Tak to, možná to je ta maximální pojížděcí, ano, to je to maximum ramp weight, pak je maximum take weight, maximum landing, maximum zero fuel weight. 380 má třeba i omezení na minimální hmotnost pro automatické přistání. Jo. Pro ten Autoland tam je 305 tun minimální hmotnost, protože asi pod to už to nějak nám to plně zvládá. Ten velký rozdíl třeba u ty 380, když se budeme bavit o této verzi, tak je maximální vzletová hmotnost 575 tun, a maximální přistávací je 395 tun. Takže tam jsme na rozdílu nějakých 200 tun a něco, že jo? Jestli to dobře počítám, nebo necelý 200 tun. Ten rozdíl je o fyzice a o schopnosti toho letadla bezpečně přistát a zastavit na té dráze, kterou má k dispozici. A také se předpokládá, samozřejmě, že na začátku toho letu to letadlo je naložené palivem a to palivo je na tom přistání nebo těsně před tím přistáním je spotřebované. Takže i když to budeme brát, dejme tomu ty brzdy nebo ty reverzy nebo všechno, co souvisí se zpomalením toho letadla, ale než to letadlo začne zpomalovat, tak taky musí přistát. Takže i s tím zatížením ty konstrukce při tom přistání samozřejmě tak se nedimenzuje na tu maximální vzletovou hmotnost, protože se nepředpokládá, že by se z ní rutinně přistávalo. Nicméně je dobrý vědět, nebo pro nás, pro piloty, to bylo dobrý vědět, že ty hmotnosti právě někdy můžou jako způsobit docela velký problém. Příklad, odstartujete s maximální vzletovou hmotností toho letadla, těsně po vzletu máte nějakou závadu a musíte se vrátit na to letadlo, na to letiště určení. Teď si vemte případ, že poletíte s tím letadlem z Dubaje do Los Angeles a budete tam mít 220 tun paliva. To mě vždycky fascinovalo, tohle číslo. Maximální množství je 254 tun. A ještě to zlepším, je to 323 tisíc litrů. Pro, tak samozřejmě, teď jsme všichni chytřejší. Víc a víc. Takže teď si vemte, že odstartujete s tím letadlem, máte závadu, jeden pan kolega měl závadu, ten letěl do São Paula, přiměřeně nebo přibližně stejně dlouhý let, a došlo k pumpáži na motoru číslo 1. S tím letadlem se dál nedalo pokračovat a museli přistát. A potřebujete se zbavit těch z 575 na 395, protože to je maximální vzletová hmotnost a tudíž se nabádá myšlenka, že vlastně na tuhle hmotnost nemůžete přistát. Je to pravda, zároveň to není pravda, že Airbus to vymyslel tak, což je skvělá věc, vlastně nebudou mít rádi boingáři, tam nadváha při přistání je problém. U Airbusu je to problém v tom, že to obsahuje nějaké zkontrolování toho letadla, jestli nedošlo poškození konstrukce podvozku křídel. Nicméně to letadlo, ta 380, nebylo to certifikované, ale bylo to, jak oni říkají, demonstrated, to znamená, že to provedli a zjistili, že to vlastně je proveditelný u Airbusu, že se s tím dá přistát s tou maximální vzletovou hmotností, takže s těma 575 tunama, což
podstatě zjednodušovala rozhodovací proces ty posádky. Co je největší strašák v letadle? Požár. Odstartujete a cokoliv tam začne hořet a vy se potřebujete vrátit na zem. Tak ty 380 opravdu nemusíte přemýšlet, jestli můžete nebo nemůžete. Dneska už to v příručkách není, a když jsem na 380 přešel, tak v této kapitole toho přistání nad maximální zletovou hmotností bylo napsané, že teda maximální zletová hmotnost pouze, ale ve výjimečných případech se dá, pardon, maximální přistávací, ale ve výjimečných případech se dá přistát až na maximální vzletovou hmotnost, že to bylo prokázáno. A pokud můžete na tom letadle použít aspoň jeden reverse, tak můžete přistát na té dráze, s který jste odstartovali. Super. A pro zajímavost, letadlo má jenom dva reverzy. Teď jsem na to chtěl narazit, to je taky určité specifikum 380, protože nás poslouchají znalci, takže vědí, když vidí třeba Jumbo, tak vlastně brzdí všemi motory, stejně tak, jak i předchozí Airbusy čtyřmotorový. Proč to tak je? Proč má jenom dva? Já neznám úplně tu přesnou odpověď, ale můžeme se k té odpovědi dostat nepřímo. Když si vezmete 777 nebo Jumbo, tak jejich přibližovací rychlost bude 150 až 160 knotů uzlu. Přibližovací rychlost 380 je 130 až 140. Takže je tam velký rozdíl, když si uvědomíme, že ta energie toho letadla není přímo uměrná, ale je uměrná druhý mocnině té rychlosti. 20 bržděných kol. A další asi jako důvod, proč teda jsou ty reverzy jenom na těch dvou vnitřních motorech, je, protože tyhle dva motory jsou od sebe 51 metrů vzdálený středy těch motorů a na drahách, které mají 45 metrů, jako je třeba v Praze dráha 24, to znamená, ty motory visejí nad tou nespevněnou částí té dráhy a jsou 1,91 m, což já bych to bez bot tak prošel, botech už ne. Jsou 1,91 m nad zemí a byla by tam pravděpodobnost možná nasátí nějakých předmětů, jak trávy, nebo kamení, nebo sněhu, nebo cokoliv takového. Takže to je tak jako moje úvaha, nicméně je pravda a fakt, že ty dva vnitřní motory pouze mají reverse. A stačí to? Nikdy s tím problém nebyl. Jaká je taková dráha, na které se dá ještě přistát s 380? Protože já jsem si našel oficiálně čísla Airbusu. Ten udává, že 140 letišť na celém světě je certifikováno pro pravidelný provoz a téměř 400 letišť je pro možnost divertu. Což zase na druhou stranu je relativně velký množství letišť, ale není to úplně největší množství letišť. Co musí splnit taky letiště, kam se s tím dá přistát? No, možná jsme to minule malinko naťukli, buď tadyhle připovídání, anebo mimo kameru. Si to připomenem. Ano, je pravda, ta 380 díky své velikosti má jakýsi svoje vlastní požadavky. To se dozvídám po první, 140. Mě těší, že asi 47 z toho jsem procestoval osobně. Jsou to stránky přímo Airbus.com, takže skvělý, budeme jim věřit. Skvělý. Ono možná to neaktualizovali poslední leta, když věděli, jak se to vyvíjí. Ale... Je pravda, ano, tady ty letiště pro nás byly velice důležitý. Seznam letišť, na kterých my s tím letadlem můžeme přistát, je dobře a všichni dovíme, Praha mezi ně taky patří, naštěstí. To letadlo, jako každý jiný velký letadlo, vlastně přináší díky svým rozměrům a množstvím osob na palubě jakýsi prvek do toho rozhodování, kde s tím letadlem můžeme nebo nemůžeme přistát. Letiště na světě jsou rozděleny do 10 kategorií požární kategorie nebo do 10 skupin požární kategorie, kdy pro tu 380 v podstatě platili ty první 3 za jistých podmínek. To znamená, že to letiště musí mít takové vybavení požární, že kdyby tam přistala 380, která hoří, tak jsou schopni uhasit a ty lidi s tam zachránit. A říkám ty první 3, protože ta horní je přímo na tu 380, ta 9. a 8. třída se daly použít za jakýchsi podmínek, dejme tomu, nebyly
tak vybavený jako ta nejvyšší desátá třída, ale pořád to za těch podmínek splňovalo tu potřebu letadlo uhasit, cestující zachránit. No nicméně je další spousta letišť na světě, kam lítají jiný letadla, třeba 737-320, ale ty jsou na tom žebříčku těch požadavků pro tu požární kategorii níž. A teď by se jako naskytla otázka, může tam ta 380? My jsme to měli rozdělený do dvou, řekněme do třech různých kategorií nouze, která by na ty palubě mohla nastat. Pokud to bylo ze zdravotního důvodu, pokud to bylo z technického důvodu, anebo pokud to bylo úplně nějaký jako špatný požár, řekněme. Toho se každý na ty palubě bojí. Že statisticky ten trup umí odolávat 17 minut a to si přiznejme, uprostřed Pacifiku za 17 minut letiště fakt nenajdete. Pod váma je hodně spousta vody. Žraloku. Takže v tom případě dejme tomu, že by došlo k nějakému medicínskému problému na té palubě. Máte k dispozici lékaře, měli jsme přes satelitní telefon, což byla jedna z věcí, ne, že by to souviselo s 380, ale to se mi třeba líbilo jak na Emirates, tak na Koreanu, že to je vlastně nasmlouvaný medicínský zařízení, nasmlouvaná nemocnice se speciálně vyškolenýma lékařema, kdy vznikne nějaký problém s cestujícím na palubě, nemáte k dispozici lékaře, a i když ho máte, tak z pojišťovacích důvodů jsme se přes satelitní telefon spojovali s touhle nemocnicí. Stevardi měli seznam informací, která ta nemocnice potřebuje. Na palubě bylo možné změřit EKG, změřit tlak, odebrat krev, takovýhle věci, pokud tam byl teda ten lékař. To se přes ten telefon předalo tomu ty nemocnici a ti rozhodli. To není nic, co by vás donutilo k tomu, abyste museli někam divertovat, pokračujte do destinace. Jakmile přistanete, už bude nachystaná sanitka, lékaři o cestujícího se postarají. A nebo řekli, a bohužel tohle infarkt, musíte přistát okamžitě. Tak v tom okamžiku my jsme to začali hledat už dřív, samozřejmě, když cestující nebo když stevardi přišli s tím, pánové, máme tady problém, OK, super, tak my už jsme začali hledat, kam s tím letadlem můžeme, protože s tím nemůžeme úplně všude. A právě pro ten případ těch medicínských, tam bylo vždycky ta rozvaha, máme na palubě 500-600 cestujících a jeden potřebuje pomoc, na které letiště s tím přistaneme. Přistaneme na letiště, ze kterého už nevzlítneme, nebo přistaneme na letiště, kde přistaneme toho cestujícího, budeme schopni předat do správný lékařský péče a pak budeme v tom letu pokračovat, anebo přistaneme teď tady na tomhle letišti, kde není vůbec nic. My sice přistaneme, ale nikdo nám tady s ničím nepomůže. Jo, ale do toho ještě vstupoval prvek ty velikosti toho letadla, ty požární kategorie a vybavení toho letiště. Takže pokud jsme letěli někde nad severním pólem, kde třeba bylo letiště k dispozici, ale byla to vojenská báze, kde pravděpodobně neměli operační sály na infarkt, tak tam byla velká jako úvaha o tom, jestli to letiště použít nebo ho nepoužít. K tomu právě sloužilo tady ten kontakt s tou nemocnicí, která měla informace v databázi o všech těch letištích, kterými jsme mohli použít, protože oni měli seznam našich letišť, kterými jsme mohli použít. A tudíž viděli, jo, tady tuto pomoc dostaneme nebo nedostaneme. Takže nám řekli, pánové, my chceme na tomhle letiště, abyste přistáli. No a my jsme se podívali z hlediska třeba počasí, výkonu toho letadla, jestli tam jsme nebo nejsme schopni přistát. Ale pak by mohla nastat situace, kdyby to třeba opravdu začalo hořet to letadlo. Potom veškeré tyhle úvahy padají stranou a jediné, co potřebujete, se dostat na zem teď, hned a okamžitě. Takže pro tyhle účely jsme měli takzvaný emergency airports, když si vzpomenu, tak to byly Coco Islands v Indickém oceánu. A 2300 metrů dráha, ať jsem to počítal. Jak jsem to počítal, tak jsme skončili ve vodě. Ale lepší skončit někde na pláži ve vodě, než prostě uhořet uprostřed vzduchu, anebo někde mezi žralokama. Takže to Coco Island, tak nějak jsme lítali tam a zpátky kolem něj do Austrálie. Naštěstí teda jsme tam nikdy nemuseli přistát. Ale bylo to takový, a to byl přesně ten moment, kdy vlastně člověk se musel rozhodnout. To je jediná možnost, kterou tady mám. Vím, že to letadlo na ty dráze nezastavím.
že ho zastavím 50 metrů za dráhou, ale vím, že tam je pláž a po kolena vody. Tak beru to nebo to neberu? Není jiná možnost. Zažil jste vy osobně nějaký divert s 380? Nezažil jsem úplně divert, ne. S 380 jsem nikdy nedivertoval, když jsem k tomu jednou byl hodně blízko a ku podivu to bylo na lince z Prahy do Dubaje. A můj největší problém byl, že já potřeboval ráno odletět jako cestující z Dubaje do Prahy a tím, kdybych divertoval, tak už bych to letadlo nestihnul. Takže jsem udělal všechno pro to a myslím, že hlavně cestující a společnost byla ráda, že jsem ty Dubaje přestál. Tak je pravda, že nad Evropou je hustá síť letišť, kde se dá přistát, že to není takový problém. Horší je to přesně, jak říkáte, letíte do Austrálie, letíte přes oceán, tak tam moc na výběr není. Jo, Evropa je strašně jednoduchá, Amerika je taky poměrně jednoduchá. Asie už začíná být trošku zajímavější z tohohle pohledu, speciálně, abych nemusel jmenovat některé velké země v Asii. Tam nebylo jenom o té možnosti tam přistát, ale třeba o jazykové bariéře, protože tam je, budeme se bavit o Číně, kde je velká spousta mezinárodních letišť, kde se bez problému domluvíte anglicky. Ale pak jsou velké letiště vnitrostátní, kam standardně vnitrostátní nebo mezinárodní letadla a linky nelítají. A vzpomínám si, že tam jednou letadlo Emirates muselo divertovat, protože měli právě požár v zavazadlovém prostoru, takže to bylo to rozhodnutí, tohle letiště nejblíž tady přistáváme, ale vybočili z toho mezinárodního koridoru, po kterým jsme lítali, najednou se dostalo do toho prostředí, dejme tomu vnitrostátní dopravy, a najednou tam byla jazyková bariéra třeba, což byla věc, kterou by nikdo neočekával, protože to letiště je nebo má standard, má status mezinárodního letiště, tak nás by nenapadlo, nebo ty piloty tenkrát nenapadlo, že by se tam nedomluvili s těma řídícíma v angličtině. Naštěstí na tyhle lety zemí, jako je Čína, Japonsko, Korea, jsme vždycky měli místní stewardky, takže stewardka byla v kokpitu, překládala z angličtiny do čínštiny, nevím, jestli to bylo mandarin v té části, protože to bylo Urumqi, to je na hranici s Mongolskem. V Číně to je, když si jenom představíme rozdíl mluvy v Praze a v Ostravě, tak si to převelme do Číny. No. A v Brně třeba, ne? Takže to, ten rozdíl tam určitě musí být trošku větší. Ale aby tady z Brna se někdo, já jsem z Kyjova. Takže to byly zajímavé věci, které se u toho lítání vlastně vyskytnou, že se podíváte do mapy a víte moc dobře, že podle jakékoliv regulí tam můžete, že vám to nic nebrání, ale najednou narazíte na velkou zeď a to ještě nejste u té velký čínský, že tam se nedomluvíte, což je velký problém. No, když jsme u těch divertů, tak se divertuje ve chvíli, kdy je nějaký problém na palubě nebo s letadlem. Je něco na 380, co je třeba jako poruchový, co třeba se opakovaně, když řeknu, rozbije takhle? Kávovar, to byl velký problém vždycky. No, tak jsou hodně divertů kvůli tomu. Ne, ne, ano, samozřejmě, divertuje se kvůli technickým věcem, ale to je, dejme tomu, na trati, aby jsme cestující zbytečně nevyplašili, až někdy poletí třeba do Dubaje, nebo z Dubaje, nebo do Solu, nebo kamkoliv jinam a nepřistanou na tom letišti určení, aby si nemysleli, že to je jenom kvůli technický závadě. Ono to může být třeba špatný počasí na tom letišti, nebo tam může přistát letadlo, předtím má nějakou závadu, musí zůstat na dráze, dráha se nedá použít, letiště je zablokovaný. Těch důvodů může být víc, takže to nemusí být jenom technický, nebo jak jsme se bavili, ty medicínský, můžou to být třeba i provozní důvody, proč k tomu dochází. Já jsem to trošku nadlehčil s tím kávovarem, ale je to tak trošku pravda. Jo? Pokud si mám vzpomenout na něco, co se hodně kazilo, tak to byl ten kávovar. Asi právě protože to není tak kritická součást toho letadla, která by podlíhala těm leteckým zákonům a schvalovacím procesům, ten se asi nezalítával, ten kávovar. Možná, kdyby tam byl kávovar od Rolls-Royce, tak by to nebyl takový problém. Asi by to bylo trošku dražší, ale... Možná by to vycházelo ještě míň líp, ta 380.
70. Potom. Ale nemělo to nic, co by opakovaně bylo rozbitý. Ne, opravdu to letadlo bylo postavené tak skvěle, nebo je tak skvěle postavený, tak to hlavně vymyšlený a postavený, že tam není něco, co by se opakovaně. A i kdyby k tomu docházelo, tak jak jsme už o tom dneska povídali, vlastně tím neustálým sběrem dat z těch letadel, které lítají, které jsou v provozu, nejenom pro tu společnost, ale i pro toho výrobce, vlastně oni na to reagují a ty věci, které by tam eventuálně měly ten náběh na nějaký opakování závad, tak řešejí a nahradí, opraví a eliminují tu možnost, aby to letadlo mělo technické problémy. Já navazuji totiž na problémy, co měl, možná ještě má doteďka Dreamliner s motory od Rolls-Royce z Trenty. A Airbus A220 také měl takové problémy, tak jestli právě něco podobného. Tím pádem asi všechno v pořádku. Možná se zeptám takhle. Všeobecně jsou známí dva případy, které jsme minule taky rozebírali, kde došlo k nějakému vážnějšímu incidentu. Nicméně zas tak vážný to nebylo. Všichni přežili, letadlo létalo následně dál. Ale první incident v roce 2010, tak byl problém na lince Qantas 32 a byl problém s motorem, kde byl nějaký výrobní problém. Řešil se potom ten problém, no, respektive můžete mi klidně trošku přiblížit ten Qantas 32? Já bych ho rád přiblížil, jenom musím konstatovat, že 380, když šla do provozu, byly dva druhy motorů. Ten Rolls-Royce, co právě měl Qantas, tak pokud se nepletu, ten měl i Singapur, který byl úplně první provozovatel. Emirates k těmhle motorům šáhlo později taky, ale původně mělo Engine Alliance motory, který tyhle problémy nikdy neměli, musím teda říct. Nicméně u toho Qantasu, co došlo, tak tam došlo k poruše nějaký olejové instalace, poškození hřídele, a vlastně k vážnému poškození křídla nejdřív motoru a bohužel tím roztrženým motorem došlo vlastně k velký poruše toho křídla, což ovlivnilo spoustu systémů v tom letadle, protože tam došlo ke ztrátě především elektriky, částečně i hydrauliky, ale o tom jsme se bavili minule, že vlastně na tom letadle jsou dva velký hydraulické systémy, které před letem zásobují těch spoustu malinkých bratříčků nebo sestřiček po tom letadle, že to není až tak zásadní problém, nicméně došlo tam poškození toho křídla a poškození těch instalací, které tím křídlem procházejí, a to až tak, že oni vlastně nebyli schopni potom přistání vypnout ten motor číslo 1, pokud se nepletu. To je pravda, kvůli tomu... Který běžel a nebyli schopni ho vypnout, tudíž nemohli pustit lidi ven z letadla a nakonec ho, myslím, ustřelili vodou, že jo? Já právě si ani nespomínám, jestli se to podařilo tou vodou, protože několikrát se pokoušeli, ale nevím, jestli to tak nějak jako nakonec dopadlo, nebo jestli to vyřešili jinak, ale ani tou vodou to tehda na první pokus nešlo. Což byla skvělá ukázka dalšího prvku certifikace těch motorů, když se nebudeme bavit o celku toho letadla, že ani takový velký proud vody neuhasí ten hořící motor, což bylo skvělý vidět na jednu stranu. Teda. On to byl problém ten den na tom letadle, protože ten motor nemohli vypnout, ale zase na druhou stranu člověk se díval, jak tam stříkají vlastně hasiči vodu z děla a stejně ten motor nemůže a ten motor běží dál, takže potom ten pocit, že prolítáváte někde nějakou silnou přeháňkou a víte, že takhle ten motor nevypnete. Je to tak. Tak je to skvělý. No a vlastně na základě toho Qantasu vznikl i podle mě, tam byl potom vlastně ten problém velký, což byl vlastně největší problém, pokud se budeme bavit teda zpátky k té vaší otázce, který nespůsobil žádný ohrožení bezpečnosti, nicméně byl dost nepříjemný hlavně pro ty provozovatele toho letadla po celém světě, kdy vlastně ta první série těch letadel na základě tady tohohle incidentu, kdy oni se do toho křídla potom dostali, zjistili, že tam dochází k poruše nosníku. Takže všechny ty letadla, které byly vyrobené do nějakého data, než vyrobili ten nosník jiný, než ty, nebo ty nosníky v tom křídle, tak procházely velkou revizí a pravidelnou revizí po nějakém cyklu odlítaných hodin, což vlastně zdržovalo to letadlo od jeho provozu. A pamatuju si na to, byl jsem vlastně čerstvě na tom typu Emirates a tenkrát těch letadel jsme měli ještě málo, jsem nastupoval, až bylo asi 12.
A v podstatě veškerá část ty flotily byla uzemněna díky tady těm velkým prověrkám. Že ono se to nezdá, ale ono to je 80 metrů rozpětí, jsou v tom nádrže benzín a všechno možný. A vlastně, aby se do toho dostali, tak oni museli z ty letadla do hangáru vypustit veškerý benzín z toho, nechat vyvětrat, aby se do těch prostorů, kde ty nosníky našli poškozený, mohli dostat a vlastně mohli začít opravovat. Takže to byl velký problém pro Airbus tenkrát. A další velký problém, a to už je vyřešený, protože ty následující pak udělali nový design toho křídla a ty novější série letadel už tady se vlastně do tohohle nikdy nedostali. A pak ještě teda byl jeden problém, co si vzpomínám, a to jsem dokonce i sám vez jedno letadlo takhle do opravy, což byl skvělý let, a to byly problémy s dveřma. S těsněním dveří. Oni malinko jakoby vibrovali, byli hluční. A byl i jeden případ, o kterém jsme se ještě nebavili, a to byl Singapore Airlines. Letěli z Evropy zpátky do Singapuru a dělali někde nouzové klesání. Myslím, že přistávali v Baku, protože jim vlastně ty dveře přestaly těsnit a došlo ke ztrátě přetlaku v té kabině toho letadla. A to byl jeden problém, který teda 380 měla, ale zase řešilo se to podobně jako to křídlo těch stávajících letadel. Jsme to vozili já měl teda tu čest jednou vyjist úplně prázdnou 380 z Dubaje do Bordeaux. Takový malinký letišťátko, když se bavíme o tom, kam 380 může nebo nemůže. Až tak, že jsme museli přistát, zůstat na dráze, vypnout motory a přijel si pro nás tahač, který nás potom zatáhnul až do hangáru. Protože to bylo tak malý manévrovací prostor na všechny strany, že my jsme tam s těma běžícíma motorama nemohli, poněž bychom jim rozfoukali celé letiště. Ale to už ty novější varianty těch letadel už to taky nemělo, pokud si vzpomínám třeba ty, co jsme měli u Koreanu potom, nebo na těch, co jsem lítal u Koreanu z ty poslední nebo ty novější verze, tak tam ty problémy s těma dveřma nebyly. A když se potom ještě podívám na ten další incident, nebo tu příhodu, Air France 66, kde upadla taky část motoru, tam se už ví něco bližšího? Já jsem moc nedohledal o tom. Tam myslím ještě závěrečná zpráva, pokud já mám několik hodně dobrých zdrojů, kamarádů, jestli bývalých kolegů, který mě pravidelně tímhle zásobují, za co Dušané, moc děkuju. Zdravíte, Dušané. Ale nespomínám si, aspoň teda nespomínám, pokud nebyla ta zpráva vydaná, ale ono to ještě není tak dávno. Ono je to rok 2017. No, ono to někdy trvá i několik let a tam došlo vlastně jakémusi poškození, téměř totálnímu toho motoru. Ale jak vidíte v obou těch případech, jak Qantas, tak to Air France, tak vlastně to čtyřmotorové letadlo při ztrátě jednoho motoru, i když dojde k fyzickému poškození toho motoru, navíc u toho Qantasu byl ještě větší problém, i k fyzickému poškození křídla, což teda musíme být hrozně vděční díky tomu, nebo tomu, že vlastně se nic nestalo horšího, než že to letadlo se muselo vrátit zpátky na zem, nemohli vypnout motor, ale to byl největší problém, že i je vidět, že takhle poškozený letadlo má pořád ještě dost velkou zálohu pro to, aby mohlo bezpečně v tom letu pokračovat. A kromě toho, co jsme tady zmínili, jsou ještě nějaké případy, co se staly a které nejsou třeba tak mediálně známé? Protože to svědčí o kvalitě toho letadla. To svědčí o kvalitě, já myslím, co úplně není teda mediálně známý, nebo aspoň ne tak jako ty motory, protože to se dá krásně dohledat na YouTube, že jo. To se blbě utají v dnešní době. A ono hlavně to tam na tom YouTube dřív, než to letadlo přistane na zemi, že jo. Živě dneska tak, to pojede. Protože na 380, aspoň u Americe, jsme měli Wi-Fi, tak to bylo v tom největším problém, když by se náhodou něco stalo, tak ty sociální média to věděli dřív, než to letadlo přistálo. Já myslím, to nebylo úplně tak mediální, byly ty dveře, možná byly trošku mediální ty křídla, aspoň před těma 10 lety, když to vlastně začalo ten Airbus ovlivňovat, nebo ho ovlivnilo v té době. O těch dveří si myslím, že se mluvilo málo. To nebyla až taková věc, to byla spíš taková otázka diskomfortu. A byl pouze jeden případ, teda, kdy ty dveře odskočily za letu a musela ten Singapur s tím přistát nouzově v Baku a tam to spravovali, aby se to letadlo dostalo zpátky do provozu. Je taky pravda, že žádná těchto poruch se vlastně neopakovala,
což je jako dobře. Já si pamatuju, že třeba i ATR měli problém s motory, že se po startu nějaký tam byly problémy, že se potom zastavilo a díky tomu byla i nějaká nehoda, myslím, že to bylo na Tajvanu, kde po startu piloti vyhodnotili běžící a neběžící motor špatně a zastavili motor, což vlastně potom se dá označit jako opakující se chyba nebo opakující se závada, která se musí řešit asi trošku víc, než když je to jenom jednou. Samozřejmě ty motory jsou kritické, hlavně u dvoumotorových letadel, ale myslím, že tady v tomhle případě a podobný případ se stal kdysi British Midland, kdy vlastně ta posádka vypnula ten pracující motor, že špatně vlastně vyhodnotili, který ten motor je nepracující a vlastně z toho jednomotorového letadla vyrobili kluzák. A ty dopravní letadla nejsou nejlepší kluzáci na světě. Takže oba případy nedopadly potom dobře, ale tam můžeme míchat dohromady tu technickou závadu motoru a vlastně ten rozhodovací proces ty posádky. Tady bych chtěl říct, že vlastně s tím GP Alliance si nespomínám, že by tam byl nějaký zásadní problém, ten Qantas Miller Rolls-Royce. Ale ty motory, můžu říct, že byly velice spolehlivé, byly velice kvalitní, příjemně se s nima lítalo, velice stabilní. Nebyl s nima problém jako třeba s letadlama na 330 nebo 340, že by třeba byly náročný, hlavně co se bavím od letu z Dubaje na vysokou teplotu, na startování se zadním větrem a podobně. Tyhle motory byly postaveny nebo jsou postaveny, vymyšleny tím způsobem, že jsou velice, velice spolehlivý. Takže s těma jsem lítal rád. V rámci těchto nestandardních věcí, co se dějí na letadle nebo v letadle, tak existují příručky. Jak vypadá taková příručka v 380? Protože pro ty, co nás sledují, tak já tady mám takovou hezkou příručku, to je z IL-62, co lítala pro ČSA. Pro ty, co nás poslouchají, tak je to takový větší, menší Shannon, tak, který má tak 3-4 kila. No a tohle je ještě jenom provozní operační manuál část 2. Část 1 chybí. No možná jich bude i 5-6, jo. Je to tak. Tak a tady v tom iPadu je 380 a spousta dalších letadel a kromě toho spousta dalších informací a všechny díly. Takže to je ten velký rozdíl. Je to tak, že někde jsem si čet, že 380 je bezpapírový kokpit. Tak je to první letadlo a to mě na tom hrozně bavilo, kde vlastně nejsou ty papírové checklisty nebo seznam kontrolních úkonů. A je všechno elektronicky a jenom se to odklikává. Když říkám, že tam nejsou žádný papírový checklisty, tak to úplně není pravda, protože jsou tam dva, které tam zbyly. A je to takzvaným QRH, odborníci budou vědět. Přeložíme, je to jakási příručka nebo složka, ve kterém jsou checklisty, které potřebujete mít pokud možno teď, hned a okamžitě k ruce, k dispozici. Oni jsou i elektronicky v té databázi toho Airbusu A380, zrovna tak to má 350. Ale tyhle dva checklisty, a to je smoke a smoke removal, jsou papírový a jsou s velkýma písmenama a to jenom z toho důvodu, že kdyby ten kouř v té kabině byl tak hustý a jednou jsme to v simulátoru simulovali a viditelnost byla opravdu nějakých 30 cm, a co si budeme říkat, oni ty písmenka na tom monitoru nejsou úplně největší, tak to nešlo z toho přečíst. Proto je ten papírový checklist, seznam povinných nebo kontrolních úkonů, jakoby poslední záchrana, kde je to černým na bílým velký písmena, aby si to takhle člověk mohl dát před nos, kde je opravdu ta dohlednost do těch 30 cm a přečíst si to z toho papíru, když ty ovladače tým mlze, nebo v tom kouři, v tom kokpitu bude schopný najít. Ten smoke, případně požár, tak je to vlastně to nejextrémnější a to nejhorší, co se může stát, to už jsme vlastně říkali. To už jsme říkali, to je opravdu to, co nikdo nechce na palubě zažít, protože jste v jakémsi omezeném prostoru, z kterého nemáte úniku a víte, že to je buď kompozitový nebo hliníkový,
skelet kolem vás a 10 km nad zemí pohybujete se 1000 km za hodinu a během 17 minut tam nemáte žádné letiště, takže je to potom docela náročná situace, ale pro to technické zvládnutí toho stavu opravdu to jsou poslední dva checklisty, které na ty 380 se zbyly papírově. A za to jsem měl hroznou radost, protože všechny ty letadla, které jsem lítal předtím, tam byla vždycky takhle tlustá složka těch papírových checklistů. A to člověk, než to v tom našel, tak to trvalo. A v tomhle případě, když je to v tabletu, tak tam je třeba nějaká jako nabídka, že si kliknete na něco, co... Tak tady v tom tabletu já mám vlastně to, co je v tom letadle v mnohem sofistikovanější podobě. Tady to mám v dvou verzích, buď je to PDF, anebo je taková hezká aplikace. Jak tady vidíte, tady zrovna jsem si otevřel ten palivový systém, kterým jsem si jenom chtěl ujistit, že je to opravdu těch 254 tun neboli 323 tisíc litrů, protože to bylo číslo, o kterém jsem chvíli přemýšlel. A tady bych našel těch, nevím, kolik to má tenhle stran, ale ta 380, všechny ty díly dohromady mají asi 7,5 tisíce stran. Jo. Tohle má asi o trochu míň, ale když to třeba vezmu obsahově se to nějakým způsobem liší, protože i tehda, tohle je z roku 70 a z toho roku 70 tady vidím, že jsou tu psané nouzové postupy, kontrolní list povinných úkonů, kontrolní list povinných úkonů bez červeného označení, normální postupy, tohle se... Tohle líčím, dál všechno platí, tady chtěl za... Samozřejmě jich máme mnohem dál, a tady to máte vyčkávání, let v cestovní hladině. Když se podívám na let v cestovní hladině, tak na 380, tak já už to vidím, co tady je, tady jsou výkony k tomu. Samozřejmě to, co dáte dneska do počítače, to, co dáte dneska do aplikací, to máte, nejsem IT odborník, takže nevím, jak velký prostor s ohledem na tuhle knihu to zabírá, ale pokládám dost malou, poněvadž tomu iPadu, kromě všeho možného, mám několik příruček na různá letadla a všechno se tam vejde, včetně ty 380, která má, kdyby se teda tiskla 7,5 tisíce stran, ale tady je v tom iPadu. A tyhle ty věci bychom tady našli také. Ale prostě našli bychom je v jiný podobě. Našli bychom tady určitě seznam nouzových nebo seznam normálních postupů, nouzových postupů, nějakých doplňujících postupů, když to budeme překládat volně do češtiny. Našli bychom tam výkony pro let v cestovní hladině, výkony pro let ve vyčkávacím obrazci, ale bylo by to jedním kliknutím na nějaký odkaz, kde bychom si zadali jenom ty data, které potřebujeme do toho systému dát a ty výsledky by nám z toho vyšly. Já vidím, že tady v iPadu máte ten palivový systém toho letadla. Tak někde. Schematko, tady ano, to nějaký čísla. A ten palivový systém na tom, nebo respektive ty nádrže palivový u toho Airbusu A380, není tam jenom jedna, nejsou tam jenom dvě. Jak to tam je s tím palivem? Airbus při výrobě palivových nádrží nešetřil určitě. Tam jich vyrobil spoustu těch nádrží. Má 4 motory. Každý motor má svoji vlastní feed tank nebo nádrž, z které si přímo bere to palivo. A každá tato nádrž má ještě malou podnádrž, takzvaný surge tank, kde vlastně jakési přehrazená malá část této velké nádrže, ve které jsou palivové čerpadla a to přehrazení tam má důvod, aby při zrychlování a zpomalování toho letadla nebo při změně násobku toho letadla nedocházelo k odplavení toho paliva od těch čerpadel, aby se tím pádem zajistila konstantní dodávka, nepřerušená dodávka toho paliva do motoru. Samozřejmě to budeme brát pořád ještě jako jednu nádrž, takže ty jsou tam 4. Pak na každé straně máte vnitřní, střední a vnější. A ještě v ocasních částech máte potom na každé straně trim tank, nebo tu palivovou nádrž, ty ocasní ploche. To mě právě zaujalo, že nádrž na palivo je i vzadu, což jiná letadla nemají. Já nevím, co vedlo 747 Boeing, co vedlo Boeing k tomu, že ne. Oni se na konci rozhodli teda, že jo, takže ta Dash 8 Jumbo to má,
ale co vím od kluků, co s tím lídali, tak to nějak moc nefunguje. Když to Airbus touhle cestou šel od vlastně vzniku těchto dlouhých letadel 330, 340, 380 a i ty řady těch wide body Airbusu předtím, ty řady 300, ať to bylo 310 nebo ta 300, to už měli. A vlastně je to možná jako překvapivá informace, nicméně ty letadla jsou dlouhá a každý víme, že když třeba vezeme nějaký nákup v nějakém vozíku, který má dvě kolečka, takhle jak jsme to takhle jezdívali, když jsme byli malí děti u babičky, která měla jako ten dvoukolák, tak jsme přemýšleli, jak si ho vyvážit, aby jsme to buď na tom nemuseli viset, nebo aby nás to nevytáhlo nahoru. A jde o tu centráž toho letadla. A vlastně umístěním toho paliva do té zadní části toho letadla, kdy zbytek toho paliva je tady někde v oblasti těžiště toho letadla v těch křídlech, tak se vlastně vytváří velký moment s velkou hmotou, kdy na ty 380 se tam ono bude skoro 19 tun benzínu, 18,5 tun paliva, tak vlastně vytváříte moment a tím ovlivňujete centráž toho letadla. A ta centráž toho letadla má vliv na spotřebu toho letadla, na spotřebu paliva. Takže si dokážete vlastně rozložením toho paliva po tom letadle a změnou centráže toho letadla ovlivnit ideální, optimální nastavení toho podélného sklonu letadla za letu a tím vlastně minimalizovat tu spotřebu toho paliva. Takže to není jenom, dejme tomu, z toho by někoho napadlo, dobře, tady není dost místa, tak to dejme ještě někam jinam. Má to tu logiku, že vlastně se to používá pro vyvažování toho letadla během letu. A všechno tohle, co se týče vyvažování, tak předpokládám, že to provádí automat nebo počítač, že vy mu zadáte asi jenom parametry. Jak se u Airbusu říká, je to všechno fully automatic? Přesně tak, je to vlastně systém, kdy my do toho ty fázy předletový prohlídky nebo předletový přípravy zadáme ty data, které máme k dispozici a to letadlo si potom, nebo ten palubní počítač toho letadla si z těch dat bere ty údaje, které potřebuje vlastně k plánování, přepouštění toho paliva za letu, aby mohl vlastně ovlivňovat tu centráž. To nemůže samozřejmě ovlivňovat od začátku vzletu nebo od vzletu do přistání, ale jdeme tomu po 90% doby toho letu, pokud je tam dostatek paliva v té části, v té zadní části, tak ten systém to umí přepouštět. Na těch starších Airbusech to bylo tam i zpět, na 380 je to jenom jedním směrem. Má to svoji logiku, proč? Protože 380 má ještě nádrže tady v těch koncových částích letadla a vlastně jak je to křídlo dlouhý a šípový, tak vlastně napuštěním toho benzínu do těch vnitřních palivových nádržích outer tanks na tom konci toho křídla se vlastně to těžiště posouvá samo o sobě dost dozadu, takže není potřeba ho mít pořád v té ocasní části toho letadla. A až vlastně před přistáním, pokud tam ještě nějaké palivo je, tak se to přepouští do těch feed tanks, aby to nebylo v té koncové části křídla. Ono to kromě tady to přepouštění paliva na tom velkém letadle, kromě změny centráže, má taky ještě vliv na zatížení toho křídla. Když se budeme bavit třeba tady o těch vnějších nádržích, tak když to letadlo stojí na zemi, tak gravitace působí směrem dolů. Takže vlastně je tam logika toho palivového systému, že pokud není potřeba, tak do těch vnějších nádrží se nedává víc než 4,5 tuny benzínu. Říkám benzín, paliva. Když to za letu je vlastně to namáhané, to křídlo opačně, je namáhané nahoru na zemi dolů, za letu nahoru, že na ně působí ten vztlak. Takže jakmile to letadlo se odlepí od země, tak ten systém začne přepouštět palivo do té vnější části toho křídla, do toho outer tanku na maximum, aby vlastně ten konec toho křídla se jakoby vrátil zpátky, malinko se zatížil a proto to palivo tam vlastně zůstává co nejdýl až těsně před tím přistáním se přepouští zpátky do těch plnících nádrží pro ty jednotlivé motory, aby během toho přistání a pojíždění na zemi zase
to palivo nespůsobilo zatížení těch konce křídel a ohýbání těch křídel směrem dolů. Takže v tomhle případě nebo v případě 380 vlastně ten palivový systém, který je poměrně komplexní na tom letadle, kromě toho, že tam má, když to budeme počítat, nevím kolik těch palivových nádrží, tak každá palivová nádrže má 2 až 3 čerpadla, takže těch tlačítek potom je tam velká spousta na to, když člověk má obsluhovat ten palivový systém. Mě vždycky palivový systém na tomhle docela bavil, trvalo mi to ale několik měsíců či let, než jsem pochopil tu logiku vlastně, co kdy, kam a jak, ale bylo to dobrý to vědět vlastně, co to letadlo dělá, kdy to dělá, jestli to dělá správně, protože když za letu se vám palivo pohybuje v tom letadle, tak vždycky jsem rád věděl, jestli se mi pohybuje ve správný čas a do správný nádrže, protože když ten okamžik vám nějakým způsobem uteče, můžete se dostat do toho, že to letadlo by se třeba mohlo dostat mimo centráž. Nestalo se mi to nikdy podélně, ale jednou se to tím systémem měl takovou malou závadu, že v té jedné nádrži, v té vnější jsme neměli žádný palivo a v té druhé jsme to měli do maxima. A to máte na 80 metrech 8 tun rozdíl. A potom samozřejmě to letadlo si s tím umí poradit, nicméně musí vychýlit ty řididla tak, aby to letadlo pořád letělo tak, jak letět má, ale tím vychýlením těch řididel vzniká větší odpor toho letadla, zvyšuje se spotřeba a ta destinace se vám najednou začíná vzdalovat. Když jsme u té spotřeby a u toho paliva, tak v posledních letech je, já nechci říkat jako trendy, ale v posledních letech se hodně začalo skloňovat v letectví i slovo ekologie. Což ano, do jisté míry je to nutnost a potřeba. Ale jak vnímají třeba tohle téma piloti v tuhle chvíli, nebo respektive jak vnímali třeba v roce 2019, kdy se létalo ve velkém? Ta ekologie, nechci říct, že až tam na druhém místě pro ty piloty, ale ono to souvisí s tím prvním místem. A to první místo je vlastně ta ekonomika toho provozu. Já bych to dal ještě na nultý místo bezpečnost. Dobře. To se nepočítá. Tu nebudeme nikdy spochybňovat. Tu nemůžeme z toho pedestálu to sundat. Jenom aby diváci tak, a posluchači dobře věděli, že samozřejmě bezpečnost je úplně top. Skvělá. A pak až další. Skvělá připomínka. Dobře. Vždycky bezpečnost. A když se budeme o tomhle bavit, jak ono to jde v ruku v ruce, ta efektivita. A já myslím, že každého z nás bylo takovou jakoby stavovskou hradostí ten let odletět s minimálním množstvím paliva. To jsem řekl tak trošku ne úplně profesionálně, ale pro posluchače. Myslím tím, jako spotřebovat na tom letu co nejméně paliva. Minimální množství paliva je stanovený předpisem na každý let, pod který se nedá jít. Nicméně k tomu se může přidávat nahoru a to je neomezený, pokud se vejdeme do maximální vzletové, do maximální přistávací hmotnosti a do objemu nádrží. Každého z nás byla snaha ten let provést tak, aby jsme na tom letu spotřebovali co nejmín paliva, což mělo za následek samozřejmě, s čímž ruku v ruce kráčí ekologie toho letu. A pokud se budeme bavit o takovém letu třeba z New Yorku do Soulu 14,5 hodin, tak samozřejmě máte velké možnosti, jak tu spotřebu toho paliva dostat na to minimum. A to je vlastně proto, proč ti piloti taky v tom kokpitu sedí, že tam nesedí jenom proto, aby koukali z toho okna, ale aby taky se starali o tu ekonomiku toho provozu, toho letadla. To letadlo, když odletí z toho New Yorku, dostane se do nějaké výšky, kterou buď tady přečteme v této příručce, ty 260, nebo si tady ťuknu do ty aplikace, aby už předem, kam to letadlo je schopný vystoupat, protože se tady bavíme o základní síle, to gravitace a vztlak a všechno závisí na hmotnosti, takže to letadlo na začátku letu je těžký, tak prostě potřebuje, dejme tomu, hodně vztlaku, třeba víc tlaku na překonání hmotnosti, když ztrácí toto palivo, stává se lehčím, tudíž může stoupat výš. A tohle všechno jsou takové jakési scénáře toho letu, kdy ten pilot o tom přemýšlí,
používá tenhle nový plán, který i tady tohle to zohledňuje a snaží se letět co nejkratší cestou, pokud ty body jsou někde do zatáčky, zkracovat to, aby to šlo rovně. Takhle bych se dostal k té ekologii, teda, že to není to, co by bychom mohli přímo nějakým způsobem ovlivňovat, protože ať chceme nebo nechceme, to palivo spálíme, ty motory za letu nemůžeme vypnout, ale můžeme udělat všechno pro to, aby jsme toho benzín nebo toho paliva spálili na tom daném letu co nejméně. Ono se to letectví začalo trochu i očerňovat, když to řeknu poslední léta, že člověk, co létá, je člověk špatný, když to takhle zjednoduším. Ale na druhou stranu je potřeba taky vidět to, co to letectví přináší, protože to není jenom o spáleném benzínu. Já třeba pro představu, aby lidi si to dokázali vůbec vybavit, to, co znají, protože my se tady o tom bavíme na tuny, na 100 000. Tak pro představu, Airbus A380 v konfiguraci pro 544 lidí na trase 6000 mil má spotřebu 3,6 litru na sedačku, což ano, je to i počítání, že ve chvíli, pokud to letadlo bude plný, tak na každou sedačku, na každého cestujícího vychází 3,6 litru na 100 km. To je ta Prius, která je představená jakože, no byla představená jako velice ekologické a šetrné auto, tak má spotřebu přes 4 litry na 100 km. Takže kdyby si člověk sednul, dejme tomu v Soulu, do Priusu a jel do New Yorku, tak má větší spotřebu, větší zátěž vlastně na planetu, než to plný letadlo. 380 na tom už byla dobře ve srovnání třeba s tím Jumbem 400. Možná kdybychom to srovnali tady s L-62. Já bych to nesrovnával. Čtyřmotorové letadlo. Já bych to asi nesrovnával, nicméně samozřejmě ta 380, to bylo asi jeden z těch faktorů, který pomohl do toho předčasného odchodu do důchodu, byla ta její spotřeba, protože ta její hmotnost byla přece jenom vždycky větší, než se očekávalo na začátku toho projektu. Nicméně ve srovnání s tím Priusem myslím, že nevyšla vůbec špatně. Myslím, že vůbec ne. A to je prostě fakt, který bohužel se možná neříká úplně nahlas při těch příležitostech, kdy se mluví o ochraně životního prostředí, a za který já teda se hlásím, a schazuje se vina na letectvo. Je to možná díky tomu, že dneska letadla nelítají, někdo by mohl namítat, že vzduch je čistější. Můžeme o tom diskutovat, vést dlouhé diskuze, ale to je tak jediné, co s tím asi můžeme udělat. Nicméně to znamená, že když dneska ty letadla nelítají, tak těch Priusů jezdí míň. To je fakt, ale schazovat to jednoznačně pouze a pouze na letectví, mně to přijde někdy takový jako jednoduchý terč toho letectví, to letectví, šáhnout si na něj a spoplatnit cokoliv se na tom spoplatnit dá. Z mých zkušenosti, když se budeme bavit o nádherném čistém Singapuru, o kterém každý sní, že se tam nesmí ani žvíkačka vyplivnout na zem, což taky už dneska úplně není pravda, tak Singapur má velký námořní přístav a když vidíte ten velký námořní přístav ze vzduchu a vidíte, co ty lodě kolem sebe vypouštějí, nejenom do vzduchu, ale především do té vody, tak by vás v tom Singapuru nenapadlo se tam jít okoupat. A myslím, že ta lodní doprava si může podat ruku s tou leteckou, nebo naopak, možná je na tom ještě hůř, ale na tu si nikdo nešahá, protože to není tak jednoduchý cíl, na to si nikdo jen tak neukáže, to je nákladní doprava. Co tam budeme spoplatňovat? Budeme tam spoplatňovat ty balíky nebo tu poštu, kterou tam vozíme. Takže mi to přijde takový trošku jako nespravedlivý osočování té letecké dopravy ze znečišťování životního prostředí. A když se podíváme na tyhle statistické čísla, dáme si je k sobě, tak to nakonec vypadá, že to není až tak úplně špatný. Ono to možná bude i tím, že tu lodní dopravu jako nikdo jen tak nevidí. Letadlo na obloze vidí každý, ale loď na moři na zaoceánské plavbě prostě jen tak někdo neuvidí. Nicméně já bych chtěl podotknout, že my tady nechceme nějak skazovat to téma. To téma je na stole. Ano, ten vliv na to životní prostředí letectví bez pochyby má, ale musíme se na to koukat trošku komplexnějc. Já bych možná pro dnešek uzavřel tady to povídání a přešel na divácké dotazy, protože ještě máme další.
Jsem si jistý, že o 380 se můžeme povídat ještě i další hodiny. Akorát možná příště bych vzal konkrétní téma, že si ukážeme obyčejný start a i o tom obyčejném startu si myslím, že můžeme klidně hodinu hovořit. Ale teďko přejdeme na divácké dotazy. Honza Zavraždil, to je jméno. Jak rychlá je odezva tak velkého letadla? Velmi rychlá. Jak si to můžeme představit? Abych řekl téměř okamžitá. Ono nemůže být téměř okamžitá, aspoň ne u Airbusu, ale řekněme téměř okamžitá, když vezmeme do úvahy rychlost šíření se elektromagnetických vln na vzdálenost do 80 metrů, tak je to, dejme tomu, z našeho lidského vnímání téměř okamžitá odezva. Že ten pilot vlastně vyšle signál prostřednictvím toho side sticku těm počítačům, počítače to vyhodnotí, pokud se jim to líbí, pošlou potvrzení zpátky a vykonají. ale ta odezva je opravdu téměř okamžitá. Tam není žádný pocit z nějaký prodlevy nebo setrvačnosti. I jak je to letadlo velikánský a těžký, tak se s ním lítá téměř jako s malým letadlem. Jakub Dohnal se ptá, je větší zájem mezi piloty o pilotování A380 než o ostatní typy letadel? Tady bych to převedl asi do minulého času, jestli byl zájem. Tak bych se možná to rozdělil, jestli bychom se ptali Boeingářů nebo Airbusářů. Nemyslím si, že Boeingáři by chtěli lítat. Pánové, já se vám omlouvám, ale... My vás máme rádi. Já nevím, jestli je zájem. Dovedu si představit, že každý klučina, který se dneska učí lítat, tak jako když jsem to byl já, a když já jsem začal, tak to se teprve začala ta 380 rodit a možná jsme tenkrát ještě ani o tom nic neslyšeli, ale ta příležitost, když přišla při vstupu Gemerage, že si to vlastně to můžu letadlo zalít, tak samozřejmě, že jsem chtěl. Kdybych řekl, že bych neměl někdy zájem si lítat na tom letadle, tak bych určitě nemluvil pravdu, takže já si myslím, že pokud někdo má možnost být do společnosti, kde A380 lítá, anebo možná někdo i schválně si vybere takovou společnost, která má 380, aby u nich lítal a dostala se na to letadlo, tak si dovedu představit, že o to zájem je. Další otázka ptá se Hanicma Potržítko. Co je na řízení A380 nejtěžší? Já bych to možná ještě rozvedl, třeba jaká fáze toho letu je nejtěžší? Já nechci říct, že nějaká fáze je nejtěžší. Oni jsou, všechny fáze mají svoji náročnost, ale když člověk lítá takovýhle letadlo, jakýkoliv pilot, který lítá takovýhle letadlo nebo letadlo takovýhohle rozměru, tak se předpokládá, že má za sebou jistou zkušenost. A každý, kdo se zajímá trošku o ty statistiky, jsme se do nich dneska trošku dostali, tak ví, že ty statistiky, co se týče vzletu a přistání, jsou neomylné v tom, že v této fázi vznikají nebo dochází k nejčastějším leteckým nehodám a velká část, upřímně řečeno, je způsobená lidským faktorem. Takže bychom mohli říct, že nejnáročnější bývá vzlet a přistání, a to z té podstaty svý samotný, protože letadlo se pohybuje blízko země, na malých rychlostech, blízkosti překážek a tak dále. Ale možná bych teda, kdybych si mohl vybrat z těchto dvou, abych to uzavřel, tak bych řekl, to přistání je možná náročnější než ten vzlet, protože to nesouvisí s tou technikou, dejme tomu, ale souvisí to s tím, že ten let může trvat 14-15 hodin. A i když, jak jsme se o tom bavili minule, máme tam možnost odpočívat, přece jenom každý z nás je po tak dlouhé době unavený a to se samozřejmě i projevuje v té výkonnosti té posádky. Samozřejmě ta posádka o tom ví, že bude na konci letu unavená, proto tam má možnost odpočívat. To všechno bere v potaz při tom samotném provedení toho letu, aby ten let byl vždycky bod nula bezpečný. Ale tím pádem se vlastně dostáváme do té odpovědi, že ta konečná fáze nebo ta poslední fáze toho letu, jako je přiblížení přistání, může být nejnáročnější.
Když jsme se bavili o tom, že ten kokpit je bez papíru, je tam na konci nějaký papírování, když to takhle řeknu? To je ulítání vždycky. Takže to papírování se tam vždycky dostane. Ale výhoda ty 380 je, že to papírování ve srovnání s touhletovou dobou je hrozně krátky. Když si vezmete toho fantastického Cirrusa, tam se můžete dostat do toho, že to papírování trvá zrovna tak dlouho, jako ta letová doba. Je. Vždycky po letu je papírování, může být větší, může být menší. Jsou dneska i aplikace na 21. století na tu papírovou práci v uvozovkách, takže některé věci se dávají rovnou do počítače, ale minimálně každý letadlo má svoji jakoby takovou deníčku můj milý, kam se zapisují lety a to stále ještě probíhá ručně, aby to bylo vždycky k dispozici na palubě pro ty piloty, kteří s tím letadlem letí. Další tady mám. Tomáš Valentík mě navedl na trochu upravenou otázku a to je, my jsme se o tom dneska bavili, že 380 se dá letět i z Dubaje do Muscatu a já bych tady se zeptal, jaký je rozdíl, když pilot 380 letí krátkou trať 45 minut 380 a dlouhou. Jsou tam nějaký rozdíly na přípravě nebo na něčem? Z hlediska přípravy toho letu a provedení toho letu samozřejmě tam rozdíly nejsou. Ten proces toho briefingu před tím letem, což je ta příprava k tomu letu, vždycky zahrnuje stejné položky. Jestli je to 45 minut nebo 16 hodin a 45 minut do LA z Dubaje, v tom žádný rozdíl není. Samozřejmě je velký rozdíl v tom čase strávený v tom kokpitu a řekl bych nakonec, že těch 16 hodin 45 minut je možná příjemnějších, protože to není tak hektický. Těch 45 minut na takovýmhle letadle jakýmkoliv, vzhledem k tomu, jaký postupem nebo jakým způsobem se tam dělá příprava toho letadla na přiblížení a přistání, tak někdy vlastně to musíte už vykonat před tím samotným odletem z Dubaje, protože za toho letu nemáte téměř čas k té příprave a k tomu briefingu toho přiblížení a přistání v Muscatu, takže se to třeba předsouvá ještě před ten odlet, kdy za letu se opravdu věnujete jenom tomu samotnému letění, protože ta fáze stoupání a klesání zabere 90% času toho letu a v té fázi toho cestovního letu se můžete vyskytovat třeba 5 nebo 10 minut a tam opravdu je málo času na to, aby člověk zodpovědně provedl to, co tam provést má. Máme tady další otázku. My jsme trochu o tom mluvili minule, ale tak to dneska dáme. Jäger 052. Zajímalo by mě, jestli se hodláte přeučit na jiné letadlo kvůli tomu, co se právě děje. Bavili jsme se o tom. Ano. Ano a zase ano. Když bude ta možnost. Když bude možnost, tak nejenom, že se hodlám. Ono to tak v tom leteckém světě, v leteckém životě chodí. Piloti chodí takhle z typovky na typovku a v téhle velice výjimečné situaci, kdy je vlastně na snaze uhodnout, že ta 380 bude lítat jenom v omezené množství a tudíž nebude potřeba to velké množství pilotů, který na ně lítalo před vznikem této situace, tak vede velkou část těch pilotů z A380 k přeškolením na jiné typy a já to beru úplně stejně. Pokud přijde nabídka lítat jakýkoliv jiný letadlo, taky samozřejmě s radostí přijmu a v tomhle okamžiku jsem neskutečně šťastný, že můžu lítat na Cirrusovi. Ve srovnání s A380 je to jiná váhová kategorie, ale je to zase, je to další, řekněme, krok nebo další článek řetězce toho leteckého života a dělal jsem to, někdo by se možná třeba mohl divit, někteří lidi se mě tak jako ptali a to jako z ty 380, říkám, podívej, 380 byla skvělá zkušenost, ale já se obávám, že byla, že už nebude a teď je potřeba pokračovat v tom životě a v té kariéře stále dál. Určitě, pokud se budete chtít poslechnout životní příběh kapitána, instruktora, pilota Airbusu 380 v jedné osobě, tak volte předchozí díl leteckého podcastu samozřejmě. Mám tady další otázku, ptá se Wave. Je nějaký rozdíl mezi A380 jako letadlem u Emirates a u Korean Air?
Zcela zásadní a zvenku, jedno je úplně bílý s dekorací na těch ocasních plochách, jedno je modrý, to je zásadní rozdíl. Ještě jeden tam byl, hodně zajímavý rozdíl. Emirates nemá a Korean má head-up display pro kapitána. To jsem viděl, že i Air France, myslím, měli head-up display. To bylo volitelný a myslím, že třeba Boeing dělá Dreamlinery, 350 taky, myslím, že už možná má. Myslím, že tyhle nové letadla už to mají jaksi ve standardu. Ale tak nebyl to standard. Ani 777, ani Jumbo, myslím Jumbo. Tak máme tady ještě podporu z produkce, že máme vysvětlit, co to je. Co to je head-up display? Head-up display vlastně vychází z vanských technologií. A kdo si dneska koupí auto vyšší střední třídy, možná už i nižší střední třídy, tak má taky head-up display. Je to vlastně promítání těch údajů z té palubní desky do toho zorného pole pilota nebo řidiče, aby se nemusel svým zrakem vlastně zaměřit třeba na rychlost nebo na navigaci, která je někde na té přístrojové desce, ale vlastně je to promítání do toho zorného pole prostřednictvím optických zařízení, takže takhle to funguje stejně i u letadel. A jak jsem říkal, vychází to z dřívějších vojenských technologií, kdy vlastně stíhací letadla tím byly vybavený, kdy ty piloti vlastně v těch soubojích potřebovali mít neustálý kontakt s tím, co se děje kolem nich, a vlastně prostřednictvím toho head-up displeje se jim promítali do jejich zorného pole i ty letové údaje o tom letadle, aby měli stále všecko pod kontrolou. A používal jste ten displej pokaždé, nebo jenom někdy? Podle postupu společnosti byl povinný ho používat během pojíždění vzletu až do cestovní hladiny a potom od začátku klesání až do přistání zastavení na stojance. Já jsem ho používal. Nepovažuji se odborníka na lítání podle head-up displeje. Kdyby mi někdo dal jenom ten head-up displej na lítání, tak bych asi úplně nebyl šťastný. A to jenom z jednoho důvodu, mně se to líbilo, to zařízení. Já ho používal i za letu v té cestovní hladině, protože tam jsem ho používal pro oblítávání oblačnosti. Protože ten head-up displej vlastně používal ty stejné data jako to letadlo a byl mi schopný zobrazit, kde je horizont, tudíž já jsem viděl, jestli ta oblačnost je pod nebo nad tím horizontem, tudíž jestli přeletíme nebo nepřeletíme. A taky byl tam indikace tracku toho letadla, to znamená ty skutečné tratě, kam se to letadlo pohybuje, protože pokud fouká jakákoliv složka bočního letadla, tak ten nos toho letadla je vytočený proti tomu větru, tudíž odhadovat tu skutečnou trať vůči ty zemi a vůči ty oblačnosti může být někdy trošku takový tricky. To člověk nemusí úplně trafit na ten head-up display, tady tohle to krásně umí. Takže to byla taková jakoby hezká pomůcka pro další způsob, jak rozeznat, jestli ta oblačnost je nebezpečná pro ten let nebo není. Takže já jsem ho spíš používal v těch fázích, kdy jsem ho nemusel používat. Tam jsem si ho uměl najít to opodstatnění a v těch fázích, kdy jsem ho musel použít, tak jsem ho samozřejmě používal. Nicméně jsem to objevil, že je to takové, úplně to není, řekněme, friendly use, nebo jak to říct česky, není to úplně něco, co by člověk jako vyhledával za každou cenu, že by tam musel mít. A to jenom z toho důvodu, že ty proporce těch indikací byly trošku jiný než proporce těch indikací na těch hlavních přístrojích, tudíž pro mě to bylo trošku jakoby matoucí. Myslím si, že další otázkou navážeme trochu na ten vítr. Jerry se ptá, jak to máte s bočním větrem? Jaký nejhorší jste zažil při přistání? To bylo asi v Londýně, na štědrý večer, kam jsem odletěl z hotovosti. Že ten, kdo tam měl letět, asi věděl, jak tam bude foukat ten večer. A tak tam jsme měli maximální složku bočního větru, což bylo povolených 40 knotů. A bylo to přistání po nějaký další přestávce, kterou jsem měl kvůli operaci, a pak mě poslali takhle na štědrý večer do Londýna a bylo to 40 notů z boku. A dopadlo to dobře? Dopadlo to dobře. Dopadlo to výborně. Sedíme tady. Čokoláda se ptá, tak co to bude dobrého? Na kolik motorů dokáže Airbus letět? Airbus 380 samozřejmě. On by uměl možná i na jeden, ale všechno to souvisí s výškou, takže
ty čtyři motory to letadlo krásně vynesou do té výšky, v které má letět, protože díky těm čtyřem motorům má tu správnou rychlost. Díky té rychlosti vzniká vztlak, který překoná tu výšku toho, nebo hmotnost toho letadla. A v každé té rovnici toho vztlaku se mimo jiné taky vyskytuje hustota vzduchu, která je rozhodující. Takže tady na země kouli máme nejvyšší hustotu vzduchu a s rostoucí výškou ta hustota poměrně klesá až do té výšky někde 10 km, kdy všichni lítáme, kde je čtvrtinová oproti tomu, co máme tady na země kouli. Takže tam na vrchu potřebujeme ty motory 4. Když bychom chtěli letět trošku níž, tak na 3 to pořád ještě poletí. Na 2 motory by to taky ještě letělo, na 1 taky, ale už bychom asi možná nepřeletěli ani Českomoravskou Vysočinu s tím. Takže někde nad hladinou moře by to nám na ten jeden motor možná se podařilo udržet ve vzduchu to letadlo, ale to by nemohlo být ani moc těžký. Takže samozřejmě, když to budeme brát z toho provozního, normálního hlediska, 4-motorové letadla jsou certifikovány na to, aby lítali se 3 motorama. Takže když za letu dojde k poruše, jako to bylo třeba u toho, nebudem se bavit o tomu Qantasu, tam došlo k porušení vážnému, včetně křídla. Ale u toho Air France, kde došlo k poruše pouze toho motoru, tak to letadlo pokračovalo na 3 motory. Tím, že ten motor byl porušený, tak tam byla ta nutnost přistát v tom Goose Bay a nemohli pokračovat do destinace. Kdyby ten motor za letu jenom se zastavil třeba, že tam je zastavená dodávka paliva z nějakého důvodu nebo něco podobného, není problém, podle práva je to správně, s 4-motorovým letadlem na 3 motory pokračovat tam, kam doletíte. Takže příručka, která je teď před váma, říká, že v případě poruch jednoho motoru se pokračuje tak dál. A až v případě, pokud by vysadil další motor, tak by se řešila nějaká nouzová situace? Při vysazení 2 motorů bychom vyhlásili Mayday a přistali na nejbližším vhodném letišti. To je taková poučka tady pro jednu nejmenovanou leteckou společnost. Ale pořád to má 2 motory, pořád to letí. Já na tohle možná ještě trošku navážu, no to možná vystříhneme, to nevím ještě. Aby mi vlastně přišla nějaká výhruška. Hodně lidí vidí určitý strach v tom letět ve 2-motorovém letadle, protože hlavně teda na dálku a přes oceán, protože jsou si jistý 4 motory přesně, když se něco stane, tak ještě jsou tam 3. U toho 2-motorového ta důvěra tam ještě úplně ta největší není. Jak je možný, že se dají provozovat 2-motorový letadla na takové vzdálenosti? Je to opět, vracíme se k té technické části a k tomu vývoji toho letectví, že ta spolehlivost těch motorů je dneska na takové výši, že ty 2-motorové letadla můžou lítat i přes ty opuštěné oblasti světa, jako jsou třeba Sibiř nebo oceány, kde možnost přistání v podstatě jsou omezené. A pokud se nepletu, tak současný maximální etop Sonce asi bude pravděpodobně prodlužovat. Dreamliner ho má možná delší, pokud už ho dostal, což se možná ještě nestalo, tak 777 vlastně díky spolehlivosti svých motorů se dostali až na 207 minut, což je vlastně doba, po kterou to letadlo může letět i s tím jedním motorem, samozřejmě za daných podmínek. Koukám, co tady máme ještě. Mám se zeptat na herní průmysl, tak nevím, co tím tady myslí specialista. Jste nějak angažován v herním průmyslu, něco, o čem bych nevěděl? Netuším, sám bych se asi překvapil, kdybych odpověděl ano. Poslední, co tady dáme. Které letadlo je lepší, jestli Boeing 777 nebo Airbus A380? Tak nechal bych hlasovat. Já bych taky vyzval, protože úplně to jsou letadla, které se nedají ani porovnávat, nejsou ani ve stejné kategorii, to jsme dneska taky probírali. Pokud se mě někdo na tuto otázku ptá, já myslím, že odpověď je zcela jasná. Pokud bychom chtěli znát objektivní odpověď, tak bychom museli asi zahloubat do statistik. 777 je skvělý letadlo, to nebudeme, jako o tom nemusíme diskutovat. Toto prokázalo, že to prostě umí, co se po něm chce. Nicméně já zvedám ruku za to 380. Já taky zvedám ruku za 380 a myslím, že tím bychom mohli dnešní podcast i ukončit. Já jsem si 100% jistý, že my se tady ještě potkáme a doufám, že nejednou.
a že rozebereme spoustu dalších věcí. Já jsem tady i na dnešek měl připravený video, že bychom si řekli, co vlastně na tom videu vidíme. Mělo to být přistání 380, start 380, ale upřímně to bychom tady seděli zase další ještě 2-3 hodiny, tak to můžeme udělat někdy solo, pořádně to připravíme. Takže moje poslední otázka na vás, co vás v dohledné době čeká? Tak já doufám, že skvělá letecká budoucnost. A jako nás všechny? Jako nás všechny a mezi to řadím možnost poletování u cirrusaircraft.cz v Příbrami. Jak jsem už vzpomínal, na skvělých letadlech ve své kategorii, které mají tu fantastickou aviniku, lepší než ta A380. A mimo jiný ty vychytávky, jako je padák a schopnost cestujícího zmáčknout tlačítko a nechat letadlo přistát samo o sobě, pokud by taková nutnost nastala. No a mimo to se věnuju věcem kolem lítání, jako třeba podcastu. Jestli z vás nebude podcaster, příště si můžete sednout sem na levou židli, samozřejmě. A dostal jsem taky nabídku na nějakou přednášku na vysokou školu a to velice rád využívám, tyhle možnosti. Nebude to naštěstí pro mě poprvní, protože má člověk vždycky trému před tou plnou posluchárnou, a tak tam tuto možnost využívám velice rád, protože je to jakási možnost pro mě předat to, co jsem se za život naučil mladým a nádějným zájemcům o lítání, a možná je trošku taky pomoct jim v tom rozhodování, kam se nasměřovat ve svým leteckým životě. Vzpomínám si sám na sebe, ty pány, který jste tady i minule měli, Ivana Bednaříka, ne, nebo úplně minule, tak já, když jsem byl v té Žilině, když jsem studoval to VŠDS, tak on už v té době nastupoval do toho Emirates, a tak jsme věděli o něm, že tam je a kdo to byl pro nás a co to pro nás znamenalo. A byla to velká motivace. Tak já si říkám, že možná tady tím svým příkladem můžu dávat tu motivaci těm mladým nádějným letcům a oni toho můžou využít ve svém rozletu. Já věřím, že určitě budete motivovat a pozitivně spoustu dalších budoucích pilotů. Pro dnešek vám děkuju. Dnes jsme si povídali o Airbusu A380 a povídali jsme si s kapitánem, pilotem, instruktorem Airbusu A380. Děkuju moc. Opět děkuji za pozvání a za skvělý povídání a těším se na příště. Já jsem si teď ještě jako představil ty padáky na té 380. Úplně mi to nevychází. Jako. Ne, tam jsou ty 4 motory. Ale že by každý motor měl vlastní padák, aby se zachránil aspoň ty motory.